Ahoj Pařani, zdraví vás Strider a zdraví vás Ruda z Pařanského ráje. Máme tady po dlouhý době hosta a po dlouhý době tu máme stroj času, který tentokrát nebyl díky vašemu hlasování, ale je to specialita na přání, jak jsem říkal, dá se to i za paskojny a Strider paskojn. Jaký to je příkaz? Vykřičník stroj času, myslím, viď? Něco takového se aktivoval a už se tady objevil normálně. No, máme ho tady v celý svý kráse. Mnozí z vás nevěděli, jak Strider vypadá, nebo skoro nikdo to nevěděl. Včera možná už to zjistili, já jsem ti to ani neříkal. Jo, no, tak se podívejte. Podívejte se. Jo, a vypasený hrudník. To jsem dostal od Stridera. Krásný Black Crypt. Vidíte, že jsem trošku jiným pařanským tričku než vždycky. Moc krásný. Mám to aspoň na památku na tuhle tu legendu. No, není tak kvalitní jako od Rudy. Ne, není to vyšívané. To nevadí, ale je to hezky barevný zase. A je to stylové. Je to stylový, přesně tak. No, jinak zdravím GTA 5 i všechny ostatní, co se na tenhle stream přišel podívat. Budeme hrát klasiku, která je vlastně Amiga klasika, která... Exkluzivka. Exkluzivka. I když ono na PC to prý vyšlo demo. No, ono je to tak, že po úspěchu Black Crypt Ravni uvažovali, že udělají dvojku a že převedou Black Crypt i na PC. Jo, jo. Nakonec Ravni jako autoři vydali jenom první dvě patra, pak už to prostě dali do stoupy a pokračovali v 3D akcích, protože... Jo, vlastně, jsem to. No, v podstatě Black Crypt vyšla v roce 92 a v roce 93 vyšel co? Doom. No jasně. A tím pádem v podstatě spousta a Ravni se zamilovali do 3D. Hexen byl taky od Ravenu tak, přece. Tak. Takže už vlastně jeli, to bylo s engineu Duma a už jeli ty Dumovky. Mám takový dojem, že první bylo na engineu Wolfensteina a teprve až potom přišli na Dumovský engine. Jo, a oni vlastně, Ravensoft dělal i Wolfenstein, nedělal to, dělal IDsoft, ne? Jo, Wolfenstein 3D dělal IDsoft, no. Ravni pracovali na Wolfensteinovi. Nějaký datadisk nebo něco? Ne. Oni vlastně dělali tyhle 3D akce, včetně Soldier of Fortune. Jo, ty modernější. Možná Return to Castle Wolfenstein dělali Ravni? Ne. To taky nedělali. Ne. Ale jako, jak to tak bývá, vzestup provází pád. Jasne. Já osobně mě strašně mrzí, že už nedělali žádné dungeony, že přešli do těch 3D, protože ty 3D zestárly graficky velmi, aspoň pro mě. Jo. Nicméně ta historie je taková, že v podstatě Ravni dřív nebo později přešli pod Activision. Activision je nechal dělat Wolfenstein v roce 2009, který vyšel po dílu Return to Castle Wolfenstein, ale protože to nemělo velký úspěch, byl to v podstatě propadák z nejrůznějších důvodů. Vývoj se tam měli ve stroji času, ne? Tohle. Return to Castle Wolfenstein. A Ravni vydali díl později na engineu Duma 3, který už v té době byl starý a koncept se nelíbil, byl to finanční propadák a Activision v podstatě rozpustil skoro celé Ravni, nechal tam jenom pár lidí a v podstatě teď Ravni od té doby fungují jako pomocná síla při vývoji Call of Duty. Takže prostě střílečky z války. No. A bohužel víceméně v úvozovkách skončili na tom Wolfensteinu 2000. Zatímco kdyby jeli ty dungeony, tak teď mohlo být nějaký Black Crypt, třeba 6, už 6. díl. Bylo by to úplně excelentní, super. To je takový her moc nevychází, co já si pamatuju z těch posledních dungeonů. Might and Magic 10, potom byla dvojka toho... Legend of Grimrock, jednička, ano, dvojka. Tak tu dvojku jsem myslel, to byla posledně. A potom... Teďka vyšlo Vaporum vlastně slovenské. Ano, slovenské Vaporum, to jsem vlastně i já, že jo, jsem to taky na to dělal, gameplay. No vyšel na Switch teda Keep. The Keep, takže, ale to už vyšlo, a stejně furt to je brané jako nový dungeon. Jasné, ale víceméně jsou to všechno takové indie, kickstarterovské jakoby projekty. Nic extra velkého, možná ten Might & Magic 10 akorát. Ale to... asi velkou díru do světa to neudělal, protože vlastně Ubisoft už neplánuje nic moc dalšího v tomhle směru. Takže nechali je to udělat, ale dál už to asi moc pokračuje. Je to škoda, no. Ale naštěstí máme tyhle klasiky, které
jak se sám říkal, na rozdíl od klasických stříleček nestárnou a v podstatě by se... Klidně se podívej, jestli se někdo na něco ptá, může odpovědět. No. Že se dají hrát furt, jo. Já si myslím, že to graficky... Strider doveze rovnou trička, hustý, píše Petr. Se sešli, to bude úvod na hodinu. Rotačák, už jsem to správně. Rotačák byl nejdřív na Facebooku. My streamujeme ještě na Facebook do skupiny Amiga a Atari pro ty zasvěcený. Takže můžu vzpomínat s námi. No. A co jsem to ještě chtěl? No, každopádně můžu vás uklidnit. My plánujeme, že Ruda začne hrát. Jo. A my já do toho budu povídat a případně mu radit. Že tak nějak jsme se domluvili, že ten úvod trochu zkrátíme, protože to bychom to mohli být do půlnoci. Jasně. To ale to znáte všichni. Jo. Jinak Strider to není poprvé, protože si jednou ke mně přišel na návštěvu, viď, a vyzkoušel se s VR-ko, Skyrim. Což je boží, teda musím uznat, že... Já musím něco prozradit, včera jsme měli stream, ty se na něm nebyl. Nebyl. Na konci, já jsem právě dělal reklamu na dnešní stroj času, který je výjimečný, že tvůj a napřání a tohle. A zmínil jsem, že už se u mě jednou byl, já si VR-ko vyzkoušel právě PlayStation VR i HTC Vive. Ten Skyrim je fakt bomba i na obou, vi? A já jsem si tě tam vyfotil, to nevíš, vi? A... Tak nějak mě překecali, tak jsem jim... Ale bylo 10 lidí jenom na streamu. Jo. Tak to můžu klidně vystřihnout na YouTube. Jo? Takže jsem jim představil... Byl jsi s tou přilbou a všichni si mysleli, že jsem to já. Jo, jo. Tak jsme si podobní. Kdyby jsem se vohnil, tak jsme jenom moje bráchové. Jasné. No, takže to jenom tak, aby jsi věděl. No a zdravím Teresku. Neříkej, že se Ruda dostane dál než k úvodu. Jo? Dostaneme se dál. Co bychom ještě k té řekli? Ty máš takových papírů připravených? No právě, proto jsem si říkal, abychom se dostali dál. Plánuju, že bych, pokud nám to vyjde, že bych byl rád, kdybychom se dostali do třetího patra. Jo? Kdo zná Blackrypt, ví, co to znamená, to nezná, uvidí. Tak když jen budeš navigovat, tak já se tam snad dostaneme. Takže Rudo, jestli chceš, spust intro. Klidně, jo. Každopádně pro ty, kdo... Vychutáme si ten zvuk, ten jsme už mohli ten pustit, je, tu hudbu. Ten zvuk je úplně tak perfektní. Tak to jdeme pustit. Doufám, že to pojede, ne? Pojďme se modlit. Rozchodit to přes simulátor. Hele, už nám to jde. Já vám hodím ještě obrát. A jdeme rovnou hrát, nebo ještě něco budeme povídat? Kolko ještě nechom? Vychodnejte si. Co to mělo tam vlastně, na který se to hrálo Amize? Co to mělo za zvukovku? Já vím, že byli pokročili, protože i Amigu používali hudebníci v té době. Amiga byla v podstatě úžasná v tom, že v tom roce, kdy vlastně vycházela, tak už měla zabudovanou zvukovou kartu. Jo. Pro ty mladší, co jsou, samozřejmě v dnešní době zvuková karta není žádný problém, jo? Ale schválně jsem si vytiskl inzerát z roku 94, kdy už frčeli 3 a 4, 8, 6. Já to ukážu. Můžeš je to ukázat. Podívejte se na ten dobový inzerát. Jo, dolů jeď, prosím tě, dolů, to, ten dolní text. Aby viděli, kolik tehdy stála zvuková karta v roce 1994. Já to musím zaostřit tu webku, tak já vám ji zaostřím pro ty diváky na tom Twitch. Já se dám koupit výhodný set v CD-ROM za 19 000. Zvuková karta v CD-ROM a s mikrofonem. No, tyhle, tak to je fakt drahý. Jo, zatímco Amiga v té době v podstatě měla implementovanou... Chceš ukázat ještě nějaký papír? Ještě můžu ukázat jeden. No, tady je, když tady to mám ceník. Zaustřený. Jasný. Tady je ceník Amigy. Červený, ukáž. To jsou pán. Kolik stál hardisk? Tady jsou i napsaný. Já vím, že jsme říkali, že byly hrozně drahé. No, viděl jsem ceník 20... No, tady jsou. Já jsem ceník 20 MB 15 000. Tady koukám, že 210 MB
12 610. Co tady potom mám ještě za počítač? Commodore, to jsou Commodory. To je starší generace. Tak to stačí. No, co se týká té zvukovky, v podstatě Amiga měla 3 procesory, byla ta koncipovaná, měla 3 koprocesory, Paula, Denis a Agnus nebo Alice, podle toho, které to byla. A Paula byla právě zodpovědná za zvuk, za komunikaci s externími zařízeními. Denise byla zodpovědná za grafiku a Agnus v podstatě fungoval jako kontrolní centrum. Takže tam tím pádem v podstatě už všechny ty Amigy z začátku a oproti PC to byla ohromná výhoda, že vlastně každá ta Amiga se dala na normální televizi, takže člověk, když nechtěl, nemusel rukovat monitor. Což tehdy 286 na televizi si zprovozně malo udala. To byl můj první počítač 286, ale přiznám se, já jsem teda Amigu nikdy neměl. Kamarádi měli, o to jsem byl ochuzený. Takže jsem si tuhle hru nikdy nemohl zahrát. Jsem hrozně rád, že teď konečně si ji fakt zahraju. Je to první, prosím, Amiga v pařanském ráji. Exkluzivka. Díky tady Binkovi. Takže pustím se do toho. A každopádně ta hudba je super. Mám v telefonu, pouštím si ji mezi jiným a jezdím do práce. Pouští si ji vždycky před spaním. Jako pokolébavku. Rok 92, to si PC. V podstatě Amiga byl nejlepší počítač před nástupem Duma. Tady můžete vidět v podstatě 4 předměty, které se třeba získat, aby člověk porazil hlavního záporáka. Ten příběh je takový relativně jednoduchý, tak jak to u těch jednoduchých u těch Dumů bývalo. Prostě je skupina dobrodruhů, dostanou se do podzemí, musí se probojovat četnými patry až k hladinu Paroukovi a to porazit. Jo. Ale tohle, proč mám tyhle hry rád a proč jsem jí vlastně vybral, je v tom, že za prvé je to hra z pohledu první osoby, což mě vždycky na atmosféře přidává. Mám pocit, že jsem to já. A navíc těch budovanech má člověk velký pocit klaustrofobie. Protože omezený stranama, boku dozadu, když vás někdo napadne, tak nemůžete jen tak strafovat doprava, doleva a střílet, jako v 3D, ale člověk musí skutečně přemýšlet tak vyvolat. A je tam výborná ta složka, to prozkoumávání toho prostředí. Někam vejdu, pobiju, co uvidím, většinou to tak je, pak pomačkám a hledám tlačítka a pak přemýšlím, jak se dostat dál. Když se o tím přemýšle a je tam více. Tak jdeme dál. Skočíme příběh. Tak, příběh v podstatě. Starodávné legendy tvrdí, že v kraji Astera se nežilo vždy tak idylicky jako nyní. Jo, kdysi dávno napadl krajinu zlý a krutý kouzelník Estoroch. V bitvě, která tehdy nastala, padlo mnoho udatných bojovníků. Nakonec se podařilo Estorocha zahnat tam, odkud přišel, do Černé krypty. A my se vybereme bojovníky, který do té krypty vstoupí a budou se snažit porazit to zlo. Přece jenom, protože nakonec do té krypty vstoupili 4 borci. To se vyberu. 40 hrdinů, Vergar, Kaolik, Runetek a Ogreven, kteří ho chtěli porazit, ale nepovedlo se jim. Tady s výběrem radši poradíš, protože tak, fakt tak. Se nejsem jistý. Jasné, takže samozřejmě čas výtky pro Black Ryb je v tom, že tvorba postavy není bůh jak složitá. Máte předefinovanou skupinu, bojovník, paladin, kouzelník a druid. Takže se pojmenuj, jak chceš, případně vyber portréty. Tak tohle bude Rudolf. Ruda, jde tam Paran? Pařan? Tak. Tak tohle to bude, to je jasný Strider. Jo, díky. A, skupička se hodila. Tak. Kouzelník. Zkus někoho vybrat. To je jasný. To je Petr. Tak píšeme Jam E.T. Jehony. A druhý dá, já bych dal Teresku.
Jo? No. Teresko si Fešanda, jsi nejhezčí ze všech postav. To je akorát, že písmenko se vloudilo špatně. Tak. Ypsilona Z. Tak, teďka i můžeš v podstatě, co je ten půl, to jsou bodíky, které můžeš rozdělit jednotlivým postavám do statistik. Já to většinou dělám tak, že těch bodů je hodně, jo. Takže všem dám kondici na 20, aby něco vydrželi, a bojovníkovi přidám strength, paladin. Kondice je ta dexterity. Ta kon. Kon, jo, kondice. Tady kondice. Aha, Tereska bude ve velký kondici. Tak. Kolik? Dej všem do 20. Do 20, to je maximum. Tak, kondice, prosím. Jo, možná, že to dej víc, ale nevím. Zkus ještě náhodou, jestli to je přes 20, ale myslím si, že 20 je maximum. Maximum víc nejde. No. Tak. Teďka můžeš dát bojovníkovi z cílu, strength maximální. Co jsem četl na databázi, byli i takový, protože tehdy se tak hrálo, že nebylo žádný manuál, nic takového. Co hráli, nepřidělali nikomu ani bodík. A pak to bylo teda ultra hardcore. Jo. No to. Takže k němu přidej a ten zbytek to mu by dáš... ani nepustilo do hry, ne? Když by jo, se nepřidal. Pustí, jo. A dej mu zbytek třeba, Rudovi si dej do dexterity, do šikovnosti. Jasně. To je zručnost. Tak, tak. Tak, teď dáme Strider, tak to bude kdo? No, přijde mu Wisdom, jako když jo. Je paladin, tak aby mu měl nějaké kouzla. Jasně, budeš ten velký zaříkávač. Jasné, a zbytek dej strength, dexterity. Jo, tak dexterity moc nemáš. A trošku 15 sílů. Dobrý. Tak, Peťa ten vypadá jak ze Hvězdných válek, ten malej. No, no, no. Ten by měl u mě taky nějaký kouzla levitace. Jasně, dej mu inteligenci, to je klasika. Inteligence, no on byl chytrý i v těch Hvězdných válkách, no, tam byl ze všech nejchytřejší. Petr je inteligent na maximum. Kondici mu přidej bodík? Jo, vidíš, tam se vytratil bodík kondice. A tak. Zbytek mu dexterity, strange, je to jedno. Není to skutečně jako nic složitého. Mně se právě na Black Rave líbí to, že je... A co tyhle, co nejsou... Ještě dva bodíky dej někomu. Jo? No? Co to je tohle? Wisdom. Jo, to je moudrost. To moudrost. Tak Petr je trošku moudrý. Tak. Ale ne tak jako ty. No, dobře, no, aspoň, že tak. No a Tereska, ta by měla mít velkou moudrost, protože ta vždycky vyřeší jakýkoliv rebus. Tak... Tak a zbytek rozdej, jak uznají za vhodné. To inteligence samozřejmě na velký, vysoký úrovni. Já jako musím za sebe uznat, že nikdy jsem neměl nějakou velkou představivost, co se týká men, ale strašně mě pobavilo, když jsme hráli Worms a můj bratranec pojmenoval červíky, jeden červík se jmenoval Babi Zlučíc, jo, a to byl asi nejlepší červík, po babičce Zlučíc. Tak to je dobrý. To je z těch, ta slovenská skupina. Tak a teď dej Enter Crypt, jestli jsi spokojený. Elan, že jo, tanečnice z Lučice. No, tak, no. Takže Enter Crypt. Tak. Ulož si to. Uložíme to tady. Každopádně, pokud vás bude něco zajímat, zeptejte se technického, cokoliv, pokud budu vědět, zodpovím. A nastavení klávesnice teď. Není? Já teď jenom klikni. Já myslím, že to ještě bude nastavení, ne, protože ne, tam ne. Tom psali, že si to nezapomeňte nastavit. Ne, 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 v podstatě černá krypta se ovládá prakticky jenom myší. Jo. Ne, fakt to nejde. Nejde. Tak tu klávesnici tím pádem už zahazuju a musím se vystačit s tímhle. Já si to dám na koleno možná. Klávesnici zahazuju dál. Samozřejmě část výtek byla v ovládání, že chvilku trvá, než si člověk zvykne, kdy se používá pravé tlačítko, levé tlačítko myši, jak se otevírá inventář a tak, ale jako po těch letech já s ním teda žádné problémy nemám. Mám tak. Ještě, tady si teďka, to... Teďka prosím tě, můžeš to uložit, jestli diskreta. Chceš? Tak, uložíme si to. No, no, no. Save a hrát. Tak. Hra nemá žádný zvuk. Má zvuky, jenom nemá hudbu, ale má zvuky. Ty zvuky uslyšíte, nebojte se. Jo? Až budeme otvírat dveře, tak to půjde slyšet.
A některé jsou velmi strašidelné. Teďka, prosím tě, abychom vůbec začali nějak rozumně hrát, najít si myší, jak jsou tam to Strider, Jamet, Tereska, Ruda, na ty políčka, ty šedé. Tak. Ne, ještě buď doleva úplně na ještě. A teď klikni pravým tlačítkem myší. Tak se dostaneš do inventáře. Aha. A teď prosím tě, protože Ruda neumí kouzlit, tak má knížku kouzel zadělanou. Uhum. Najed na mě. To je nefunkční. No. No, jsi bojovník, takže máš smůlu v tomhle. A ty ji máš. A teď klikni na knížku kouzel. A se špatným tlačítkem. Levý tlačítko myši, to nevadí. Takže já se tam vrátím. Takhle, jo. Na tebe, sem. A vyber kouzlo Hearing, léčivé. Tak, teďka prosím tě, vpravo nahoře klikni na další ikonu postavy v partě. Tam na ten trojúhelníček v kolečku, co je nahoře. Nahoru, ještě nahoru, ještě kousek nahoru. A teď doprava, a doprava. Tak. Tohle to. Tak. Ty. A teď se otevře knížka o druhých. A teď klikni na Wizard Side, což je automata, kouzlo. Aha. A můžeš si dát i Shield, jestli chceš, na někoho večera. A najít na tu poslední. A on zatím umí jenom útočné kouzlo Chaos. Ale... To je skvělý, takhle se přepíná ty postavy, já nevěděl, co to je přepínání no, postav. No, no, no. No, a teď teda nám... A vyber mu Chaos a přečíst runy, třeba. Tak, a teď tam má věď. Pravým tlačítkem myši třeba. No, ještě. A sešli to kouzlo Wizard Side, ať se nám spustí automapa. Jo, to znamená, kdo tady... Takže zase nahoru, doprava. Nahoru, jo, doprava. Tady to vyberu. A, tak. A Wizard Side. A teď vidíš, že se ti tam objevily čtverečky u těch postav. A tady jsou čtyři čtvereček. Klikni na ten čtvereček. A hele, máme automapu. To je GPS. Takže tahle hra má totiž právě tu výhodu, že je podle mě uživatelsky příjemná, že má automapu. To je skvělé. Nemusíte si kreslit čtverečky. Pro někoho, kdo začíná, velká výhoda. Ale musíte si to vyvolat kouzlo. Musíte si a to myslet. To kouzlo už je na furt? Nebo je ne, to se, ono se časem obnovuje. Aha, takže člověk se to musíš musí pravidelně proklikávat ty knížky a vybírat si kouzla. Co máme za text? No, klikni o to. A vlastně ta hra vám dává nápovědy. Jo, já jsou tam různé popisky, buď padlých nepřátel, jo, anebo zprávy Izgorota, který se vám vysměje a řekne, aha, tak vy už jste se dostali do čtvrtého patra, to jsem zvědavý, jestli dojdete do pátého a podobně, jo? Skvělý. Tak teď už slyšíte zvuk. Jo, a pak, že to žádný zvuk nemá. Já, když jsem hrával na míze 600, tak když jsem byl na koli, jak jsem měl klasickou Merkura, takže jsem to viděl většinou v černobíle. Ale, měl jsem zesilováč. Tady to chce klíč. Tady musíš ho najít. Musíš ho najít. Takže jinam. A v čil hledej. Teď je to o tom proskoumávání. Víte, že máme tu automapu, vej? A já už ho vidím, ten klíč. To fakt jo. A jo, tady. Já jsem slepok. Ještě blíž moc. Tak. A to znáš už na spavnit, ne? Začátek určitě. Hodně to můžu sem? Můžeš. Jo, skvělý. A pečinku dáme sem. No, a já většinou dávám inventáře, ale dejme tomu. Tak já jsem líný. A už máš klíč a můžeš jít, zkusit otevřít ty dveře. To bych ještě měl vědět. Už jsi přešel. Co to je za boba? Můžu na to klikat? Můžeš, ale nic nestane. Jo, já jsem myslel, že to vystřelí. Ale za ní je schovaná příšera, jo? Ale to, no, tak to zatím nás nemusí. Ne, nebudeme se tím zrušovat. Tak. A bych si to možná uložil. Můžeš. Dal jsem nějak přes menu. Na to, tady vlastně, na tu lepku. Tak. A to je spaní, že jo? To je spaní, klasika. A obnoví to životy? Obnovuje, no. Jo. Dáme to třeba... Hlavně ti to sežere nějaké jídlo, ale více mě tady jako nestalo se mi, že bych umíral hlady. Jsou do té hry zabraní. Co jste tady psali? Ruda tvrdil emulátor na začátku. Jo, je to, co to je za emulátor? Je to emulátor WinUAE. V podstatě ještě existuje jeden emulátor, ale já používám tenhle. Je relativně dost jednoduchý, když už se ho člověk potom naučí. A navíc
na českých stránkách. Pozor, toč. Levým tlačítkem myši musíš na obrázek obličeje mačknout a on potom praští. A musíš se k němu otočit obličej. A teďka na obličej, musíš na obličej a levým tlačítkem myši. No. A teď ho sekl, víš? Aha. Já myslím, že to je normální kolo. A musíš je střídat. A musíš je střídat. Na leny. Ten je vzadu, ten ti nepomůže, ten hodil. Tak. Nemám jít blíž k němu? Ne, ne, už jsi blízko. Už jsem u něj. Tak. To je nic. No musí být rychlejší. Ale dostali jsme ho. Kolik je mrtvol? Jedna. Jedna, no. No a tyhle jsou hodně zranitelné. Ruda pařané celý kaput. Tomu můžu dát? To není taká pohodička, jako že si stojíš. Dáme to Rudolfovi. Jdeme to na vlastní tak. Ale toho nejenom se najít, toho nevylečí. Toho nevylečí. Musíš buď tím kouzlem, heal. Já se to stejně se vrátím. To je jednodušší, no. Kdo nám to umřel? Já jsem umřel. Jo, ty, já se říkám, Petr tu je, Tereska tu je. Strider, no tak to ne, to nejde. Dej jo, tam máš to. A musíš být rychlejší. Jasně. A střídat ty postavy. Tak ty jsi mluvil a o tom emulátoru. Jo, jasné, no. A ty jsi, no, Bčko jsme měli. Bčko, no. Tak. A já jenom chci dodat, že s tím emulátorem, než jsem to rozchodil, byl jaký proces. Tam je totiž takový soubor, který mi chyběl, vyžadovalo to, tak jsem nasimuloval vymyšlený takový, který jsem tam. Klikni. A pak jsem musel ten soubor zase znovu smazat, aby to fungovalo. Každopádně ten postup, co říká Ruda, jsem v životě nepotřeboval. Takže ale já jsem si to vygooglil v angličtině a fungovalo to tak, jak napsal. Najdi si kouzlo, prosím tě, jdi nahoru. A nachystej si třeba ten chaos, jo? Po případě bys mohl seslat, no, ale nemusíš ho sesílet, až tam bude příšera. Jo, já myslel, že už se to teprve ještě nějak připraví, takže bych se to mohl znovu načít, ne? Nic, to škoda, je to škoda. Takže si to načteme znovu. Jo. No, je to real-timeové, ale na druhou stranu není tady tak úplně potřeba takové ty úkroky, jako je třeba v Grimrocku nebo v Eye of Beholder. Jako seknout a ustoupit. Seknout a ustoupit. Většina příšer se dá zlikvidovat vlastně face to face. A vyšlo na ně chaos, ne? Jo. Tady teď, to. A teď útoč. Útoč rychle, tím ne, ten neutočí, ten má hůl v ruce. A tak, a přijde. A už je mrtvý. Dobrý, a přežil mi to. Tak. I ty jsi přežil. Pozběrej si věci, vyleč se. Ten to dej tomu, dej Teresce do ruky. Ne, Teresce, dej Jamiemu. Jo. Takže to chceš... Ne, do ruky. Do ruky. Ne, to jsem já a dolů. Tomu s červenýma očima. Jo, tak. A on ho hodil ten už, víš? Jo, ale... A dej mu ho do ruky. Čo jsem? No, jsme tam byli. A teď se vyspí, vyleč. Ulož si to, protože tam bude ještě jedna koule, víš? Jasně. Tak, aby si byl připravený. No, já to většinou dělám tak, že se vyspí. Dobrý, už je, probuď. Najď si zase na tu knížku kouzel. Abych se to uložil. Můžeš? A dáme na Ačko. Může být. Teďka rozklikni inventář, jestli můžeš. Jo, až se mi načte. Jasné, nachystej si kouzla. Inventář, tak to zajdeme sem. Nachystáme si kouzla, to je zase přes tu knihu, jenom jo. Ten, kdo může. Jasné. To jsem měl druhý tlačítko. No, to někdy je to složitější. Tak, který použiju? Healing. Léčení, jo. Ano. To máme už druhý. Dvakrát připravit. Tak a teď jenom nahoru, tenhle tento. Nahoru, jde vidět, že kouzla mají 5 úrovní, ale zatím se na tím to jedno. Jo? No, a dej ten chaos si můžeš dát. Zase připravit se ho. A teďka s toma věď. A můžeš jít dál. A nepotřebuje někdo léčit? Nepotřebuje, oni jsou docela dobrý. Že to chal vyspat, tak jsou léčit. Se vyspali, tak jsme ušetřili za léčení. Tak přesto se asi nedostal. To ne, ještě ne, ale tam už vidím kolik. Ty vole.
Sakra. Spadne tlačítko, si musíš na obličej. Na obličej. Jo, to kouzlo. To už nemusím. Už to nemusím. A to je ten chaos třeba. To je třeba ten chaos. Tak, zase vypadl tady Petrovin kudlička. Ať ji hledat dál. Tady máme tlač. No, klasika všech Dungeonů. Už je to tu. A to se nám otevřelo tohle, samozřejmě. Ne, to už tam bylo, otevřel jsem si. No, a to nevadí. Co to? To je na vodu. A kdybych si to chtěl hodit do inventáře, takže, takhle. Tak si to jde do inventáře. To je jenom 4 polička, postupně se dá ten inventář udělat, aby byl větší. Záleží, tam vidíš, že tam je truhla, jo, pohled na šípy. A zatím to není aktivní, to se až postupně, jak člověk se vylepšuje. Taková ta klasika, hledá čím dál lepší vybavení, nacházet čím dál těžší soupeře. Sem ne, tak půjdeme zpátky. To se mi... Jo, tam jsme se brali. A vždycky základem každého Dungeonu prolézt... Tady něco máme. Prolézt každé políčko. Bluk! Pozor, už na tebe někdo utočí. A jo. Tak chaos. A útoky. Peťa bude utočit. Peťovi vždycky vypadne kudla hned. On zautočí jenom jednou. No, protože je házecí, že jo? To je házecí, no. No. A on je v podstatě v druhé řadě, jo? To znamená, že vždycky... Jako ťavku dostane jenom ty a já, jo. A ti jsou schovaní zadu. No a vždycky je klasika prolézt všechny políčka, co jsou tu, takže a všude se podívat. No řekni, jestli to není krásné, jo? Fontána s vodou. Krásná grafika. No, fontána s vodou, můžeš se napít. Jo, a to nám dodá život. To ti trošku zlepší život. Můžu si naplnit tohle? Teď je to plné, takže když to vypiješ, vidíš, už ti to píše. Takhle to vypiju, že tak, tak. No a ještě můžeš, a už je plný, no. A zase, a naberu to? Tak, a klikni na druhou, na obličej druhé postavy. A no, musíš mít v ruce flašku, no. Napij se. Tak, a na třetí postavu. Jo, jde vidět, že se to ale to si ne, ale musíš si flašku nechat v ruce, jinak ona se... Tak. A teď jdeš napít. A co když se žere ten sejra? Můžu. Jo, he, ono na kous, už je menší. No. A může ho snít celé? Pokud, už to... ne, je plný. Přesně jsme na začátku. Nemůžeme ho přežrat. Tak oni jsou na tom ještě dobře. Relativně dobře. Nemají hlad, nemají takovou žízeň. Tak to ještě použijeme na Teresku. Mm-hmm. Tereska se taky napije. Dobrý. Petr je přežranej. No tohle chlepičku, co tu jsi. On nemá hlad. Takže teď můžeš tam vyjet pryč. Jo. A ještě to prozkoumej a můžeš teda Teresce dát luk a šípy. Jo? No, vlastně. Ještě to prozkoumej všecko. Dej místo té holej, dej ten luk. Tak. Tu můžeš zahodit, to je obyčejná tyčka. A to nebudeme zase. Co jsem to? Já jsem vyvolal tu mapu. Tak aspoň vidíme, kam jsme došli. A ještě vidíš, kolik jsi vynechal neprozkoumaných políček. No. Já jsem chtěl jít takhle. Jo. A měl by si ještě pohledat teda šipy. Tak, tak budeme hledat šipy. Tak, tady už asi nic. Tudy jsem přišel. Zpátky. Ještě to nemáš celé projít, víš? Že zmáčko si tlačítko a něco se změnilo. Jasně, tak někde se mi otevřelo něco. Tak. Do toho, to je teleport, jo, kdybys nevěděl, teďka. Ty takže do toho musíš vlézt, do toho teleportu. Co ne, to je magická bariéra. To vypadá podle mě, to je to je tato magická bariéra, už si to přešel. Teď. Tohle je teleport? Tohle je teleport. Kdy to vypadá jak magická bariéra? No, je to teleport. To by mě hodně zmátlo. Tak. A co je tohle? Svitek nějaký? Tak, otoč se. A teď musíš, teďka se dělám udělat bariéra a tu tím svítkem můžeš zrušit, víš? Tak musíš si dát ruky. Tak to takhle asi místo té palice. Místo, aha. Takhle to tak, musím. A klikni teď na portrét postavy, jako by si chtěl utočit. A teď se mi to rozevře. No jo. A
to znamená, že to můžu použít ještě vícekrát. Na ty ještě ostatní, na ty ostatní bariéry. Tak to je skvělý. No, ta hra, ono je to v podstatě, vidíš. A má, našli jsme ty šipy. No, vidíš to. Tak to je skvělý. Ne, musíš do inventáře. Jo, inventář. Tak, dej to tam, jak je tohle. A jeden jí musíš dát do ruky. Ještě takhle složitě? A bude se to automaticky? Bude. Jo, potom, aspoň, že to není tak blbý. Tak a dej ho tam. Tak. Takhle. Teď vystřelí čtyři šipy za sebou. No to se mi líbí. Já bych si to uložil asi. Můžeš, no. Tady už by tě neměl čekat žádné překvapení, takže klidně si můžeš uložit. A tady nebude žádný boj. Jo, ale člověk nikdy neví. Člověk nikdy neví, přesně tak. Říkal, že se jim to nějak seká, aspoň VTuber píše. Jo. Většina nažere, a já to streamuji při nějakým nižším, tak nevím, jestli se vám to furt... Mělo by vám to jet v pohodě, no. Tak. Když tak ho počkáte na záznam. Už bude na YouTube. Takže teďka by si měl odkouzlit ty ostatní bariéry, co jsou tam v té místnosti, jo, takže si je najdí a tím svítkem je můžeš zrušit. To je ten teleport, to ne? Jo, to je ten teleport, mě to. To tady, ne? To bylo to tady. Takže já na postavu vyberu a hned jsme něco našli. Kladivo. No, jo, a to dáme. To dej mě. Jo. Tak místo, místo toho. Jo. A tohle to. To zahoď. To mě bude se zahazovat. Počkej, to já musím. Takhle. Mm-hmm. Jo. Je tady nějaký jako přetížení? Není. Je není, jenom není. Omezeno slotu. Tak. A je tam nějaký dvouročák, který nebo něco velkého, ne, co zabere dva sloty? Ne, taky ne. Tak to je zajímavé. A je to takový odlehčený, no. Není to tak komplexní. Jo, přišel si už kouzlo Wizardside, tak si ho prosím tě tam dej, protože ti nebude se kreslit mapa. Jo, aha. Musíš, ne. Tady si to vybrat. Tak, ale musíš je do inventáře. Jo, zase takhle, zase na knihu. Tak, kniha. No. Patné tlačítko. Já furt jenom. Jo, to, ale to je jenom o zvyku, takže to si z toho vůbec nic nedělej. Hm? A nedo sešli. A už je. A když tak můžeš i ten chaos si tam zrovna dát. Jenom připravit to. Jenom připravit. Jo, v podstatě takhle, při tom prozkoumávání ty si vlastně můžeš takhle nasyslit kouzla. A pak máš třeba, já nevím, pět chaosů pod sebou, jo? Takže když někdo překvapí, tak ty ho v podstatě... Tak to vpálí. Ne, to vpálíš, jo, ale ta obnova těch kouzel chvilku trvá, takže je dobré být připraven. Tak a tady už asi není nic zajímavého. Nebyla ještě jedna bariéra, já tam mám ještě jedno kouzlo, ne? Já mám pocit. No, to si nech zase potom jinde. Nebyla tu? Tady je voda, pití. Jo, to je to pití, tak asi ne. Ještě tak se můžeš podívat na mapu, jestli si prošel všechny políčka. Jo. Jak jsem to tady vyvolal? Levým tlačítkem myší na ten žlutý čtvereček. Jo, tady, ano. No. No, tak tam ty, ale tam víceméně nic není, takže klidně běž. A běž tam někde, jestli můžeš, běž tu a dolů a tam tady ten jižní stranu. Jo, sem dojít. Takže otočit se. Tak, a než tam půjdeš, tak si to sejmí. Protože tam už budou zase no, nějaké... tady můžeš klidně jít dolů, jestli chceš, ale sejmí si to. Peťa Remaka, tak se mi Peťo. Dělej web. A vlastně, když půjdeš teď dolů, tak uvidíš to nejzajímavější, co je tady v těch dvou levelech. Jasně. Takže
teď nás čeká prakticky to nejlepší. Takže zase tam šipky. Jo, můžeš dát klidně si do ruky, můžeš si dát do ruky klidně to kladivo místo toho svítku. Jestli chceš utočit. Jo. Místo svítku to je znamená. To no. A tohle to do inventáře. Klidně. Že svítka nikoho neumlátíš většinou. No, to je jasný. No možná v profacku, jo, třeba. Nebo když je někomu vedro, tak mu tam zamávám a bude tak svěží, ten nepřítel. A teď do těch dveří. Tady. Jo. A teď to tady celé proskoumej. Vymlač si chtěl říct. No, to můžeš zkusit, no. To je pozůstatek po mrtvém, to nemusíš brát, toho neuživíš. Že bych si to oblíkl na sebe, nemůžu. Ne, brašnu. Ne. To si vem. To jo, hele, větší brašna. No. Tohle má jenom dva sloty, ale blbý je, že tam zůstávají ty věci, které jsem tam měl v té brašně. Jo, však jasně, však to si vám všecko. A dej si, bok, dej si tam, jak je ta truhlička prázdná. Hned vedle té otevřené brašny. Tak. A teď mám takhle. No, vidíš. To je vymakané. A tady kousek zbroje. A to bych se mohl publiknout. No, no, no. A pěš hledat dál. Tady toho je teda. No, však to je to dobré. Tak tady asi nic. Co to je? Tak, kde mám otočit? Kde máme ten chaos? No. Chaos. Ne, vypadá to, že on nedělá žádné zranění, to určitě. Fakt jo? No ne. Ty vole. No on je nějaký těžký. Co ještě tu mám? Štít. Štít. Na tohle. Ani ten štít. Jediný Peťa zůstal. To asi tím, to že... To je hrdina. Ten to je hrdina, to je ten jako první ze streamů, tak. A potom, že nemá Kubu, tak jsou všichni mrtví. Co to bylo za toho? Ty jo. To je boss druhé úrovně. No tak to na něj nejsem připraven ještě. Já si myslím, že asi nebude žádným překvapením pro ty, co tu hru hráli. Jo. A ti, co to nehráli, tak jistě asi, myslím si, hrát nebudou. Jo. Každopádně princip je, že v rámci těchto dvou pater je potřeba najít Ogre Blade, což je jediná zbraň, která je schopná porazit. To jasný. Znamená, tohle je vlastně to, co dělá tu atmosféru. Že ty vlastně tam musíš projít, ale ze začátku se mu musíš vyhýbat, protože tě zabije. Aha. A musíš prošmenit ty dvě patra a tak dlouho hledat, až najdeš Ogre Blade. Já jenom zkouším, taky se tam dá jít. Tady jsem byl už, jo. A co tady je na tyhle ty strany? To je stejný, akorát, že jdu z druhé strany. Jo. A tady jsem sebral na zemi ty skvělé věci, ne? No, můžeš se zkusit, jestli jsem dal sebrat. To už zkusím. A nesmí mě napadnout. Možná by si tak na začátku, že o tobě ještě neví. Nechci špátné to. Tlačítko, špátné, tak. A pak si přečti ten svítek, co tam je napsané, až budeš v klidu. A radši s tady má uteč. Jestli ti můžu radit, ne? Já chci jít pryč. No a to je právě ta atmosféra, jo? Že ty jsi vlastně ve stísněném prostoru, utočí na tebe tenhle dvojhlavý potvor, a ty se a snažíš... Svítek přečíst to, ale nemyslíš. Ne, ten si schovej. No, ten si schovej. Voda to napisuje. Co jsi myslel, že mám přečíst? Vidí ven, nahoru, prosím tak tě. Tak já si to asi uložím nejdřív. No, otoč se jenom, prosím tě. Otoč se jako o 180 stupňů a běž nahoru. A teď si to ulož a přečti si ten svítek, protože tady tě nenapadne, víš, on nejde nahoru. Uh-huh. Až se přečteš. Tak co na to říkáte, je to klasika, co? Já jsem to nikdy nehrál, připadá mi to jako ten Dungeon Master, akorát, že ten Dungeon Master neměl tak hezkou grafiku, musím říct, že tahle grafika je moc pěkná, že
mně přijde, že nějak nezestaral, že to vypadá furt takhle dobře. Já bych si to uměl představit na dotykáči a udělal jako to, to bylo furt dobrý. Na takovém mobilku si to hrát, aby mě to bavilo. Kdyby to mělo ještě češtinu. Ne, to není tady potřebná vůbec. Já se tady mám něco přečíslené a teď ani nevím přesně kde je to. Když tady zajdu na ty postavy, možná, že myslel knihu kouzel, to nemyslel. Nějaký svitek říkal. Tady tenhle ten svitek, co jsem měl už. Teda. A on mi pak poví. A tady končí příběh naši čtyř hrdinů. Jo, jak jsem se setkal s tím bosákem, no. To mělo rychle konec. Karel píše, to byl Hemzák, to jo, to byl nějaký dvouhlavý, nemusel. Ještě se podívám, jak se to vede tady na Facebooku. Jo, tam nějaký diváci. Jinak my vám to pošleme na závěr potom ty odkazy na tu hru a na to, že si to můžou přečíst v dobových časopisy, co o tom psali a tak. Jo? Máme nějaké odkazy pro vás na čtení, kdybyste ještě po streamu chtěli ještě nasát víc atmosféru z téhle hry. Který svitek si myslel, prosím tě? No, co bylo od toho mrtvého v té bedně, v tom saku nebo v tom váčku. A to jsem sebral? Jo. A kde to mám? Máš ho u sebe v inventáři. Jsem to prošel, a to mám otevři, ne, otevři druhý, ještě... Jo, já už vím, tady. Aha, a ten si přečte. Tohle, no to jsem zapomněl, to najedě, no, najedná. A to se dělá trošku jinak. Tak, a na obličeji mu najde, on si to přečte. Takhle, čti. No vidíš, a teď ti poradí. Jo? Skvělý. A co mi tam radí? No to, co jsem ti říkal, píše. Byl jsem blázen, že jsem na něj utočil obyčejným širokým mečem. Protože jediné, co je použitelné, je magický meč Ogreblade. A nebo rychle před ním utíc. Tak, ale protože on stráží klíč na krku, ty jsi neměl si čas si to všimnout. Nicméně dvouhlavý Ogre má na přívěšku na krku klíč. Do další úrovně, to znamená, takže, a teďka, jestli ti můžu poradit, prošmejdit tady tuhle úroveň, co to jde? To nemám to schopnost to číst. Musel by si seslat kouzlo Read Rune. Aha, čtě runu. Toto umí přečíst, ale tam to je složitější, to nečíš. Aha, to bylo nějaký takový ty hieroglyfy. Tam už jsme byli, tam nechod. Tam jsme byli, ano, to jsme přišli, tak jdeme sem. Tak. Tady to celé prošmejdí. A buď připravený, že na tebe bude sem tam někdo útočit, pokud může, dej si do ruky zbraň. Jestli ti můžu poradit. To mám. Škoda, že nejde dávat sír na sír, vej? To to neumí. Už jsem měl dva, se tam udělal dvakrát. Tak tady Petr je milovník sírů, tak má dva. Tady máme nějaký no, zase nový svitek, tak to dáme třeba mezi ty... To už je plné, to je plné, tak. No, tak jsem. A dej si do ruky zbraň, prosím tě. Jsem. No, až na tebe bude někdo utočit, to už je potom málo času, a když tak si nachystej kouzla. Utočím. Kouzla zase. Je to hodně velká klikačka teda. Tak, tak. Ale potom aspoň jak mám to dělá, krve... není to o tom, že mít jenom kliku. Jak to dostaneš do krve, to už je potom automatismus. A já říkám, parádní je to v tom, že vlastně na všecko se dá přijít bez návodu a víceméně bez manuálu. Protože v té době, kdy my jsme to hráli, tak prostě manuál není nikdo. Já jsem měl štít, já jsem se ho chtěl připravit. No? To ještě nemusím. Nemusíš. To je jenom komu chci dát štít. Léčení, tak to... Dá se připravit léčení? Dá. A komu? To musíš, vyberu. Musíš na to knížku? No, tak můžeš mu to seslat. No, ale to už mu rovnou sešlu. Tak, tak. To nevadí. No. Neměl plný životy, tak Rudolf je už. Ale musíš na knížku a zase si je tam napsat, jako víš. Aha, na tu knížku. Takhle jsem na knížce. Nachystej si ten vizarcaj, ten nebude takovou potřebovat. Chaos. Teď se to vyce, jak se musíš to... Musíš tam spodní. Jo, tam. Z knihy. Tady už to vyvolám. Tak, tak. No, tak to jo. Čtí srunu, hele, já si dám všechno. A není lepší se nachystat všechno? No, co budeš potřebovat, jasně. A co, tohle je, že už jsem si to... Ty ještě neumíš. Ty neumím. No, tak ale jsou, se časem naučí. Takže jsou vlastně nečitelné. Je to zvláštní ten.
Tak mám všechno připravené. Tak, tak. A co jsem, že lepší mi všechno, protože potom, když jde nepřítel, tak chaoticky se všechno mačká. Tak, tak. Aby člověk přežil a stejně umře. Jo, jo. Tak. Jinak, co se týká takové té historie Dungeonu, v podstatě je zajímavé, že v podstatě v roce 87 vyšla Dungeon Master. A až v roce 91 vyšel první Eye of Beholder. Jo. A teprve v podstatě zhruba 2 roky trvala taková ta zlatá éra, kdy vyšly v podstatě 2 nebo 3 roky ty největší pecky, které si pamatujem do dneška. Jo? Vyšla Black Crypt, vyšla Ishar trilogie, Lands of Lore vyšlo, jo? Z takových těch známých, ať ještě na někoho nezapomenu, nebo to mě potom okamenují. To jo, já se pamatuju, to jsou hry, které vycházely na PC a dávali je v Kladu zdarma. Tak, tak. Časopisu. Tak, tak. Takže... A ještě k tomu dělali amatérskou češtinu, sami recenzenti. Jo, samozřejmě, jako vzpomenu Wizardry a Mighty Menšík, ale z těch klasických krokovacích Dungeonů, ty, ty jsou asi... Ty vole. Utoč. Utoč. No, ty střelilky a šipy. Všechno. Ten už nemůže, Peťa. A už to může. Ale já si můžu nevrátil. Pozbírat zpátky ty šípy. To je vhodné. To je vhodné. A právě jako Black Crypt je úžasná v tom, že to byla prvotina. Vytvořili vlastně 8 v těch rejvěněch tehdy. Vydali pod EA, což ještě tehdy byla vydavatelská dala špatné postavě, ten tudíku. Aha. No a teď si to úplně blbě. To nám nechce, děti to je. Je to jedno. Pod EA, což ještě nebyli takový zlí, jako jsou teďka. Jo, což ještě byla tehdy malá společnost. Jsem vystřelil šíp, no už zmizel. A on se, dá se pozbírat vystřelený na sedař? Všecky, no. Bude ležet někde v dálce na zemi. Tak to je zase detailně. A už nemáš Wizardside, už ti to nekreslí automapa. Aha, to si zase musel vyvolat. No, tam nahoře. Nahoře máš. No. Protože teď by si mě ztratil přehled, kde jsi byl a kde jsi nebyl, víš? Jo, jo, to je škoda, protože já pak si takhle na to zajedu. A to ukazuje jenom po dobu, kdy je aktivovaný to kouzlo. Tak, tak. To znamená, že by to potom vypadalo, že jsem tam nebyl a zbytečně bych tam šel. A pak jsem si říkal, já jsem si tady neaktivoval tak, to tak. Kouzlo. A jinak princip je klasicky, projít všechny políčka, podívat se na všech ty zdi, jestli tam nejsou tlačítka, pomačka tlačítka. To jo, to je ten šip, co jsem na zdarbu vystřelil. Jsem do něj nepřišel. Tereska ho dostane zpátky. Dostane zpátky. No. Jinak, jestli vás to zajímá, nachystal jsem si něco malo i o Amize jako takové. Povídej, to víš, že zajímá. Streamujeme do skupiny Amiga. No, já doufám, že moje informace budou aspoň trochu validní. Nicméně je to v podstatě tak, že velkou dobu vlastně konzolím vládlo Atari a dlouhou dobu... To se to vypadá. Útočí na tebe z boku. Aha! To je hejsa. Je tu nějaký chaos, lighting, healing? Chaos! Ty vole, co jsem to udělal? To je chaos tohle! Utoč! Ty vole, já mám chaos. Hoď to do toho, oni mě chcípnou. No, když jsme tady, tak se jedí. Vyvolej chaos. Ty vole, to jsem to teď. To je, jak člověk to vráží. To je ta klaustrofobie. To je ta klaustrofobie. To je to kouzlo těch runtimeových souborů. No. Ty nemůžeš jít doprava, doleva, dozadu, protože za tebou je překážka. 3 mrtvolky. Jo. Máš 2 možnosti, buď volat, anebo je tam svítek oživení. Ale... Tak zkusíme, daj se 3 oživit. No, nevím nakolik, ale asi jo, jestli si ho už našel, no. Tak se podívej, jestli si ho našel. A můžeš je zkusit oživit, když si dáš ten gem do ruky. Tohle pozbírám z těch mrtvolných bojovníků. A tím je oživíš. Musíš jim to dát do ruky, místo šípů asi. Místo šípů, ne do inventáře. Tak a musíš najít ten svítek, jestli ho máš.
Jinak co se tohle týče, vlastně dlouhou dobu Atari vládlo světu a z konzoli 2600 strašně zkostnatilo. Prostě každý ví, jak vznikla herní krize v tom 83. A bylo to i způsobeno tím, že prostě Atari vydělávalo prostě na 8 bitech a nechtělo inovovat. A v té době už byla spousta lidí i v rámci Atari, kteří si řekli prostě, že už by to stalo za to prostě jít posunout ten vývoj někam dál a dělat něco jiného než jenom 8-bitové říčky pro konzoli. A proto vlastně Jay Miner v 82. odešel z Atari. Začali vlastně přemýšlet nad tím udělat. Tam byl nějaký a to tam byly svědky a to nebyly svědky. To je asi si dej load, to budeš mít jednodušší. Jo. A tady z toho se to... Zkus na to kliknout, co to je za svítek? Pravým? Normálně vem levým tlačítkem. A tohle se ti napíš. No, to je oživení. Jo, ale to jde jenom jednou, ne? Ne, když ho rozklikneš, že uvidíš, kolik tam těch kouzel bude. Dej mu do ruky, místo luku. A, ano. Místo luku, už, ale. Místo luku, aha. Místo luku. Místo luku, tak. Aha. Tak. No místo toho gemu, co máš teďka. Jo, tohle gem. Tak. A gem dej místo šípu. Tak. A šíp zahoď. A teď máš, vidíš, 3 můžeš oživit. No tak to je krásný, tak jo, zachráníme. Tak, jde na první na paška, třeba Peťa. Tak. Tak. A teď samozřejmě můžeš všechno oživit pomocí gemu a pak jenom zase všechno naházet k vybavení. To je na dlouho. Takže musíš najít ten gem, co jsi měl? U... Jo, já musím ještě gem a ten aktivuje to kouzlo, proto tak. Tam musel být. No, no. A furt, co to je za blbost? To, proto teď to nejde vyvolat. No. Máme víc těch gemů? No každý má svůj. Aha, tak ten. Budeme, tady je další. Tak, tak. Tak dáme sem a teď no. Už to můžu. No, každopádně dřív nebo později prostě vznikla v roce 87 Amiga 500 a zažila v podstatě obrovský úspěch. Samozřejmě, že v Americe běžel spíš Apple 2, jako s Ultimo a podobně, ale v našich zemích, zvlášť v Německu, teda, tady v Německu běžela hlavně ta Amiga 500. A průser byl v tom, že v podstatě Commodore z nějakého, tak jak to bývá, že i velké firmy dělají velké chyby, ať už to bylo Atari, a už třeba Microsoft, Xbox One podobně, tak Commodore z nějakého zádného důvodu prostě Amigu v podstatě pohřbil, protože ať už byly chyby jakékoliv, tak v roce 91 byl $57 milionů v zisku a v 92. už to kleslo na 28 milionů a v 93. byl 356 milionů v minusu. Jo. Takže v podstatě nevím, jestli jako někdo tuneloval firmu nebo sázka prostě kostnatěle, nevím, no prostě skončilo to tak, že 29.4.94 skončila v likvidaci. No. V podstatě koupili za 12 milionů SCOM, který byl ještě schopen udělat vlastně Amigu 1200 v té verzi Magic a ještě chvilku s nějak experimentoval, nějak šla, ale v podstatě postupně šla do kopru. Jo? Takže sice Amiga jakoby vyhrála nad Atari ST, což byl jakoby její hlavní konkurent, a vyhrála i nad Apple 2, ale v podstatě tak jako Atari šla v podstatě do kytek potom. No. Jo. Což jako je škoda. Každopádně, proč se Amiga jmenuje Amiga? Je to z toho, že je to španělský přítelkyně. A jako druhý faktor je, že v ABCD je před Atari a před Apple. Jo. Takže to je takový druhotný důvod, proč to tak šlo. Říkám, obrovská výhoda byla v tom, že měla jednoduchý operační systém, který uměl multitasking. Multitasking to znamená víc souběžných úkolů současně, což Microsoft se svým Windowsem se naučil dobře až po XPčkách. Ještě XPčka multitasking měli jenom jakoby nahodile, že programy si v podstatě uzmuli část programu a ještě to nebylo. Takže skutečně byla taková jakože hodně v tomhle kupředu, ale samozřejmě ta architektura těch koprocesorů prostě neumožňovala to, čím v podstatě potom PCčka prostě rozjeli
tu si éru, včetně grafik a podobně. Ale dá se říct, že v podstatě největší éra byla do doby Duma a po Dumu, ne že by Dum mohl za to, že Amiga skončila, ale to je vlastně ten přelom. Prostě Amiga nebyla dělána na 3D hry a střílečky. A to byl pro ní konec. Ale jako výkon Amiga byl úžasný a používal se dlouho v profesionálních věcech i ve filmech. Jurský park jednička, části grafických věcí počítala Amiga, Robocop počítala Amiga, jo, že ta skutečně ve své době byla špičková. Jaký zbraně mi tu chybí furt? Musíš hledat. No jo, teď tady to ještě za mnou, já si říkám, teď půlka věcí mi chybí. Co to je zase? No a ty si dáš. Ty vole, já už na to tady půl hodiny s nima boju, aby jsem se, a teď jsem dal spánek. A ono se nic, a oni to přespali. No dva jsou mrtví. Tyvole. Ale tě ta koule nenechala vyspat, člověče. No tak to ne, tak to dáme na čí znovu, tak to už na to nemám nervy. Půl hodiny, a ještě, že jsi to aspoň zakecal na nějakém vyprávění. Já myslím, že jako dvouhleho ogra asi neporazíme, to asi nestíhnem. A ty jsi chtěl dojít do třetí tý? To by šlo, já bych to asi zvládl, nechci se chlubit, ale... jedeš. Jo. Teď vám ukáže Strider, jak to umí, se to zvládne s tou myší tady. To je to není jen tak s takovou mini myškou. To mám prodloužený právě k počítači. Tak ti to našlo, jsem skončil a teď vám to ukáže no. Profesora. No, nevím, jestli profesor. Ale je dobrý. Zvá to na spamě, já ti zavážu oči. Ačko, to máme, myslím, načtený v pohodě, že jo? No, to myslím si, že jsem to ukládal na Ačko naposled. Tak. To já se tady s tím trápím, už jsem z toho normálně spocený. Jo, může být. Může být. Jo, jsou, máš je v parádě. Přisuň se tu židli. Tady máš také. Zvládneš to? Jasné, kapu, jo? Jak to myslíš. No, jde to. Jde to, i když ta myš je teda hrozně no, citlivá. No, je to hrozný. A ono, než já jsem na tom emulátoru stáhl citlivost na nulu. A stejně je strašně citlivá. To je, nepočítali, že v budoucnosti budou tak citlivý myši. To bude ještě kulatý kolečka, který se zastaraly vždycky, víš? No. I to bylo jako v úvozovkách. No. Jeden z důvodů, proč jsem přišel o tom Amingu, protože mi odešla myš. Jo. Takže to byl potom takový problém. Takže já teďka v podstatě půjdu tady dolů a tady touhle stranou. Ať to stihneme něco s mou horou, ne... bychom tam byli až že, ráno možná. Že jsme v emulátoru, že jsme v tutoriálu. Já zatím budu tady komentovat chat. No tady někdo má problém s Twitchem, to mě mrzí, ale dneska víme, že místo na Mixer streamuju do skupiny Amiga a Atari na Facebooku, ale jinak na Mixer, když jsem streamoval včera, tak Karel právě psal, že ten Mixer běží líp než Twitch. Takže když tak to můžete používat, než v září budu moci už konečně streamovat v pohodě na YouTube. Tady nic není, ale... využívat jako alternativu ten Mixer, jo, který má i lepší obraz, psal Karel dokonce. A každopádně zvuk těch dveří. A ten zvuk je krásný. Krásně to zaduní. A hodně to přispívá k takové té atmosféře. To jo. Protože v té době v podstatě PCčka měl jenom... Škoda, že nehraje ta hezká hudba v tom na pozadí, že se to... No tady našlapná plošina. Aha, taky kamínky jsou to. A slyšíte, a když máte stereo, tak slyšíte, odkud to šlo? Když je podává. Dobrý, co dohne. A to naklikaný už za ty roky. A tě zruší ban, taky bys mohl oslavit, jo, 24 streamem, ty jo. A dostanu hned ban za dlouhý stream a můžu zase čekat 90 dnů. Já si jo. A tady toto je takové to klasické, co mě vždycky baví. A já si oslavu nějakou uděláme potom. Já se vrátím z dovolení, akorát budu svěží. A jenom jestli, teď nedávno někdo dělal dlouhý stream a on dělal 48 hodin a umřel u něj, ty vole.
A přitom nebyla nějaký jako tlustý nic. On dělal charitativní 48-hodinový stream a umřel. Nebylo to přímo, že na něj koukali, jak takhle padl, ale už mu zbývaly snad poslední 2 hodiny a měl by odstreamováno takhle dlouho. A on řekl, já se jdu zakouřit, měl nějak to. Tak si odskočil a už tam... A už to nedostreamoval. A to sledovali organizátoři a tohle říkali, už se nějak dlouho nevrací, jdeme se na ně podívat. A on byl tuhej už. Jinak klasika automapa, autočná plošinka, jo? A v té automapě vám to nakreslí. Jo. Samozřejmě jedno z těch kouzel je kompas, to ještě nemám. A na tom bych to taky poznal. Jo. A tady už vidím kamuša. A tak 24 hodin se ještě dá. No, samozřejmě vždycky je problém takový dlouhý věcí. Aby člověk nedostal trombózu, no, spání, právě. A je docela možný, že na to umřel, jo. Jako málo pohybu, málo tekutin, jako set, to je jako, není to samozřejmě jako v letadle, tam se mění ještě tlaky, ale ta šance je docela velká, že člověk jako... Máme tady doktora. Já s tím tom souhlasím. On to vůbec není jako zdravý takhle, musí být pohyb. Jedině, že bych nějakou, já mám taneční podložku, já bych měl mít nějakou, a na taneční bych udělal 24 dní stream a umřel bych na únavu. Vyčerpání. Tak a tady jsem se dostal jakoby do slepé uličky. Ano. A je tady jenom propadlo a schválně do hádanka pro chytré lidi, kam asi vede? Do spodního patra. A ke komu? Bosovi. No jo, je to tak. Trefil jsem to? To je. Trefil jsi to, no. Asi jsem už taky někdy nějaký dungeony hrál. Já s Dungeon Master, víš? A ty, jo. Já jsem si to tady taky pro jistotu uložil, protože stane se, že v podstatě člověk tam může zakufrovat a to je potom fatální záležitost. No. Podložku můžu donést, píše Tereska. Já jednu mám. Otázka je, jestli mi zapalila teda moje bejvalka, protože jsem zjistil, že čtvrtina věcí mi chybí. Teda. Takže buď ji mám, nebo někde ještě u ní pod postel. Ale já měl drahou podložku. Skoro za 1000 postel. A co je tohle? Hadry. Tak, toto je důležité. Najít to tlačítko. To vám jako trochu pomůže. Vás já koukám, že jsi sebral věci a zároveň si zmáčkl tlačítko. No. To jde dělat taková kombinace věcí. No jasná. To už dělají ale ty velký mistři. No mistři ne. Ale protože to... mě by to nenapadlo. Ale vyplatí se to. No, časově ušetříš. No, tak. No v podstatě to je jako, že jednou rukou držíš ty hadry a druhou mačka třeba tlačítko, že jo? Jasné. No to, tak to je velice realistická. A vidíš, a už mám kompas. Už to je teďka lepší trochu. Super. To moje stála stejně. Dáme vervou. Fakt. No to jde připojit vlastně. Počítači 2 nebo tak. Máš to k počítači? K čemu to máš? Ty to máš ale na to určitě na Switch nebo na nějakou Wii konzoli, ne? Ale já to mám Nintendo Wii a tam zase nemá taneční. To mám ten, jak se to jmenuje, ta podložka. Jak se jmenuje, že člověk se snaží, jo. Balanční podložka, balanční. Vím. Tak a tady v podstatě teďka zase čeká to, co jakoby v tom prvním. Stepmanie na PC, no, tak to je asi stejná podložka. Je modrá, oni mají 2 nebo 3 druhy těch podložek. Stepmanie se to jmenuje přesně. A. A vidíš, získal jsem level. Spěl? Super. No. No, v podstatě levelování tady je strašně jednoduché. Prostě automatické. Můžeš ukázat ty statistiky těch postav? To je, kde to je? Hezky vypsaný no, síla, level. No, ono to právě moc tady není. To jako koukám, že jsem to zatím nikdy. V tom je to takové jednoduché, jo? Že... Jo, ale člověk by rád měl přehled,
který level, jak je velký. Tady je to vidět, level 2, 2 a AC 12 a 8. A to je tak všechno, viď? To je tak všecko, no. Tak to je velice omezený, ale to ne. Protože na začátku se dalo na vole inteligence a takový. A kde já zjistím, kolik mám inteligence? To tě strašně navnadí a pak zjistíš, že to v podstatě nemá žádný efekt, no. Aha, tak jsem to tam klikal zbytečně. No, jako ono ti to pomůže samozřejmě. Jo, něčem. Ale jako ne potom... To jsou atributy totiž, které jsi navolil na začátku a už se ti asi nemění, že jo? No. Jak? Protože kdyby se měnili, tak by mělo význam je ukazovat. To dobrý nápad. Ale to nevím. No na to, že je to takhle stará hra, tak je v některých věcech hodně komplexní, ale je pravda, že v některých už byla jako překonána. Nevím, proč jsem do toho tak blbě vlas. Ale graficky to vypadá jako v suprově, teda musím. Černá základní, růžová a modré šipky. Jo. Já nevím, kde mám tu poroušku. Já se stejně odskočím na malou. Rovnou se jdu podívat, jestli mi tady nevisí ponožka. No. Zatím klikej. Dobře, budu klikat. Já jsem to tady tak trošku zdrbal. No je parádní, že ten zvuk je stereo, takže člověk slyší, kde se co událo. A tady potřebuji svitek Remove Glyph, jinak budu mrtvý, takže tady tudy ne. Ale já jsem se moc vychvaloval, už jsem možná i trošku zapomínal. Ačka, jak já jsem to tu dělal? A už jim. Musím tady. Jako výborná ta automapa, protože hodně pomůže jak v orientaci, tak v tom, kdy člověk pouvažuje, co vlastně vynechal, kde byl a kde nebyl. No. Že tady jsem evidentně, máš tlačítko, chvilku jsem nevěděl a už vím. Tady je léčení, to je klasický curepotion a to je síla. Já v podstatě, co se týká těch lahviček, tak já je moc používám. V podstatě v RPGčkách jako takových alchymii moc jako ne, neuznávám. Každopádně... Ty bys si na mohl nahradit. Teď chceš někdy udělat za mě, až ty. Budu mít odpolední a nemůžu na stream, tak by někdo přijel. Já ti ukážu, co se kde zapne. Tady to je takové... Petr teď nemá moc čas streamovat na ten. Na Twitch. Ale teď mě to zmrazilo, vidíš? Jo, kdyby tě to zmrazilo, nemohl si nic dělat. Strider plně zahlcen hrou, píše GTA 5. No já jsem si totiž říkal, že by bylo fajn, kdyby se nám podařilo dostat se do té třetí úrovně. A tím pádem musíme pohnout trošku po rovině. Tereska se prej z toho až ztrácí, kde vlastně na mapě je. Tak já budu brát. Petr nemá bohužel vůbec čas. No, je to spoustu. No, druhou úroveň ještě neumím. Navíc tak. Je teď Petrova manželka bude mít narození nebo co? A my jsme, představte si, nakonec oni nám toho Wolfensteina dali. No, vidíš to. No, to znamená, že mi na to Petr napíše recenzi a uděláme stream. Asi budou dva, nejdřív já single player a Peťa potom se mnou udělá kooperaci, no. Takže. Jenom teď vám vysvětlím, je to vcelku jednoduché. V tomto patře se nachází klíč k meči, který je v tom patře nad náma. No a já to tady musím prošmejdit, najít ten klíč, vylezem nahoru, otevřem si dveře, seberem meč a porazíme ogra.
Wow, super. Jo? Tady teoreticky tady není nějaký velký zásek, jenom vám ukážu, je taková trošku finta. A to vám ukážu potom, proč. Samozřejmě už tady vidím dost. Vždycky základem je samozřejmě tohle pošmení, abych to teoreticky nemusel. Ale zase mi... Ale zase je škoda tady nechat nějaké... Co to běží dole ten text modrý? Získal jsem level. Aha, tak ti to také napíšu. Ale by tam dali nějaký zvuk. Tadadada! Víš, něco. Mohli by, no. Ale to už asi nesměl. Ty máš lahvičky, ty jsem vůbec na to předtím nenarazil. Ty jsem našel. Ty jsi našel, tak to je krásný. Taky hezky barevný jsou. Já se kouknu jenom za to, jestli tam nemám tu podložku, abych s Tereskou posoudil, jestli je to stejný. Já už tuším, kde je, asi mám ty taneči, nebo jednu. Teda. Takže zase, vyspal jsem se, nachystám si kouzla, i když tady už mám. Ať jako mám. Fireball, poprvé mám Fireball. Klasika všech kouzel ve všech RPGčkách. Vyspal Magic už mám jeden, Protection, ale... Co to bylo za zvuk? To bylo kouzlo ochranářské. Aha, já myslím, že mi dal někdo odběr. Jo, takhle, no. Tak. A to nic musel, zase. To bys musel hrát. Jo, ne, pane, ty paříš dobře. Hej, já to tady... A Scroll of Life, ten tvůj oblíbený. Jo. No, co jsi tak dlouho je oživoval, pak si může. Ty, já tu podložku tu nemám. Tak, klasika. Jo. Samozřejmě nemůžu si tady prakticky jako zjistit, co mi to dá vlastně nějaké vylepšení. Možná, že když tady mám AC13, tak když ho sundám, mám AC12, tak přece jenom dá mi ten opasek něco. Jeden bodík do obrany. Takže to je takové to klasické, jdeš, pobiješ všechny, co jsou, a když nevíš, už máš pocit, že všecko prošel a nevíš kudy kam, hodíš automapu a přemýšlíš. No, to je potom dobrý. No, a na tou automapou. A někdy tě to napadne hned, a někdy tě to napadne třeba až druhý den. Pozor, nezakuckej se. To je jenom alergie. Tak, a teďka jdeme do další části Dungeonu. Protože jsme ještě neprošli všechno. Tak, a když budete poslouchat, a ono vám to tady napíše, trpělivost, tak se odkryje další část Dunga. A někdy to může být takový trošku zásek, no. Člověk jako, když nečeká, tak potom nemá. No nic. Nenašel jsem to, nezabalala mi to. Musím jí pak napsat SMSku, chybí mi ta lepší podložka. No, nemůžu bez ní žít. No to je jasný, to je nutný. Tak a tady jsou klasické tlačítka a já teďka musím zmáčknout akorát. Musím si dát pozor, protože některé... A to je zase výhoda té automapy, že vám ukáže. A teď se kam mi to tam, no a to bylo, zmáčkal jsem špatné tlačítko. Jo. Tady teď to ne, protože to mi oteleportovalo tady. Takže musíme jít zpátky. To je taká... Ty, abych si to absolutně nepamatoval, tak to máš v hlavě všechno, veď? A... Jak jsem mluvil o tom, že udělá první dvě úrovně, které napisí. To jsou oni. To jsou oni. To jsou oni. To znamená, ještě tady se to dalo jakoby hrát a ten soubor někde existuje, jo? No, byl by si na internetu, možná, že by se dal najít, ale jsem o toho nehledal nikdy. Jo. A to byl nějaký dosovej, no. Jo, a hrál jsem to, jo, jako na tom písíčku ve své době. Jo. A možná, že by se našel, kdyby jsme... Já jsem ho se někde viděl, jak jsem hledal, tak tam byl vyloženě verze pro DOS. Je to možný.
A dělali ho přímo ravení, jo. Jo, takže je v podstatě identický s tím, co je tady. To, a bylo to normálně v Old Games, tam to bylo na stažení a bylo tam PC, tady. Ježiš, má nějaká reklama. Aha, to asi nepovedlo, budu si zase zpátky. Jo, hele, stáhnout PC, Windows demo, máme to tady, a pak jsou tady ještě dva pro Amigu a tady je PC, Windows demo a přidal to tam 7. prosince 2010. Tak a jdeme ještě jednou, pokoušet trpělivost. A je to dva levely demo verze 1998. Proč je tam rok 98 napsaný? Platforma Windows 9X NT XP. Autor Rick Johnson z Raven Software. To znamená, že on to potom... Jo, tam je OpenGL napsaný PC port. On to ještě upravil pro OpenGL. To by vám možná chodilo i na dnešní počítači, takže jestli si chcete zkusit první dvě úrovně, já vám pošlu odkaz. A můžete to vyzkoušet, protože asi emulátor... Amiga je složitě, jako já jsem to, no možná ty si říkal, že to je hned. Je to hned. No, ale tohle to je připravený už pro Windows a je to OpenGL, tak to možná budete mít ještě lepší grafice. Posílám vám odkaz. A můžu vám poslat ještě odkaz, klidně na všechny ty soubory, včetně Amigy. Máte 9. Máte úplně všechno o té hře. Tím pádem budete tam mít i můžete časopisy, dokumenty, i ke stažení ty hry. Tak to vám dám taky, kdybyste to chtěli zkusit. Ty, co jsou na Facebooku, přijďte na Twitch. Napište Paranský ráj dohromady a tam to v chatu najdete, abyste si to mohli stáhnout. Tak, a ještě vám... A podívej, tabletovou Runetek jsme našli. Wow. Takže bude vylepšení, vylepšení, sice nevím přesně co to vylepší, ale je to příjemné. Ještě z databáze her něco o Black Crypt vám dám. No a na závěr vám dám, ještě závěr ne, ještě tam nejsi, ale jako myslím závěr přidávání odkazů. Alebo bys vám o tom to řekl až na závěr, že ty máš totiž nějaký webový stránky. No, takový neumětelské velmi. Tak já vám dám odkaz na Zbyňkovo stránky, které jsou věnované i týhletý hře. A nejenom týhletý, ale i Mighty Magic, vy tam máš. Tak to je tohle. Jmenuje se to oldgames.e/stranky.cz. A to jsi dělal sám ty webovky? To jsem dělal sám, no. Krásný Old Games a je tam hned úvod, to si psal ty samozřejmě. Máš tam hezké obrázky, tady... dokonce tam máš i možnost vkládání komentářů. Já mám takový dojem, že jsem to tady ještě potřebuji ten sloup dostat pryč a teď jsem se tu nějak trochu zasek, musím to pohledat. Takže jsem vám to všechno poslal. Tak si to naklikejte a podívejte se na to. A klasické tlačítko. No jo. To je to, co jsem potřeboval. No, někdy je takový hledání toho tlačítka, někdy jsou ještě víc zamaskovaný. A vím, že to bylo v některých hrách jako... Každopádně v téhle hře je výhoda, že v podstatě já jsem se tady zakufroval asi jenom třikrát. Jo? Jakože žádná nějaká jako divočina, že by člověk řekl, to je strašné, ta kombinace prostě... No, že se to dá, není to tak zásekový jako jiný. No, je to fakt jako velice příjemná záležitost. A ferma vlastně, není to, tady se nedá grindovat. Jo. Není to takové to, že jako hodinu někde prostě farmíř, aby člověk si dostal na nějaký level XY a byl schopen někoho porazit. Jo? Tady v podstatě je ta obtížnost vybalancovaná přesně tak, že tak, jak člověk prochází, tak zesiluje. Jo. Takže nemusí si říkat, to je strašné, prostě musím grindovat prostě jak blbý. Jo? Hmm.
Počkej, ty nože hodíme sem. Takže aby házel ty nože, musí mít tady v tom slotu, víš? Jo. Tak když už je máme, tak je máme tady. Tak a voilà. Co pak je to asi za klíč? Klíč. Do třetího patra. Skoro. Skoro, jo. Ne, to je klíč k tomu meči, který my potřebujeme. Tak to je. A tady máme nějaký teleport. Tady je nepřátel. A většinou jsou stejní teda. A to jsou v jiných úrovních, jsou pak jiný. Je to právě pěkné v tom, že i design těch úrovní se časem mění. Jo. Jo, to znamená, že není to prostě jenom jednolitá barva. A časem je to moc pěkné. Jedny z těch úrovní jsou potom fialové, což je jako moc pěkné. Což byl taky skoro takový jako důvod, proč jsem občas okupoval otcovou televizi, což teda nesnášel evidentně. Jo. Jsi to chtěl vychutnat na velký telce. Tak, tak. Tak, tak. A počkej, nevím, my jsme teďka... Jo, teďka jsme dobře, teď musíme... Já jsem to tady... Teď jsme na to úrovni, kde by měl být ten meč. Akorát. Jestli já jsem tam předtím vlezení do toho teleportu neudělal chybu, víš? Jestli mi tady neobjevily ty dveře. Já jsem to tady zdrbal. A pořád je tu zasekla ta koule, vidíš? Jo, ono tam je. No, ono tam čeká, číhá. A už to prošlo hodně tam. Ano, to ještě budu muset projít tady toho stranu. To radši sejvnu, ne, že bych jako... Přece mám pro jistotu jako... Ať potom jako nemusím procházet celou úrovním, protože udělám někde chybu zbytečnou. A teď už v podstatě jenom potřebuji aktivovat, aby se otevřely ty dveře, které mají schovaný ten meč. A protože už je půl desáté, já už se tak jakože trochu snažím spíš. Uložte si pozici, hele, rotačák rovnou radil a ty to automaticky vidíte. Jde vidět, že ty, jak se to říká, amigáci? Zažraní jsme do toho. Jo, a skloně se to tak, amigáci. Tak a tady další svitek, který píše o tom meči a je to v podstatě o tom, že on je prokletý. To znamená, je účinný, ale ubírá život. Takže potom, časem, je účinný, ale bohužel nemůže si ho nechat jakože na furt. Jo? Ukládá jenom ruda. Ruda právě neukládá. Ruda čeká, až bude mít 1% životu. Tak to si to uloží a pak s tím hraje celou hru. No a vidíš, že teďka už ty koule padají v celku. Jo. No, v pohodě, že... Tu fialovou si musím najít. Fialovou co? Úroveň s fialovými stěnami. Jo. A to je taková dost, je to už skoro ke konci hry a je moc pěkná hlavně v tom, že i ty, tam už umíš kouzlo zeď, takže když si jakoby v přesile utočí na tobě spousta pavouku, tak se schováš jakoby za tu zeď. Jo. Já jsem to asi zdrbal. Mě se tam budu muset asi vrátit. Nevím, jestli jsem to neskonil. Jako rád bych, abych vám ukázal, co je vlastně za to. No. Já bych chtěl, aby si došel tam, kde už demo na PC končí. No, to je můj cíl takový, no. I můj. Jo. Tady už to máme provazené v podstatě komplet. Takže ještě jednou se podívám pro jistotu tady. Jestli se mi to náhodou... No, a tady jsem to asi skonil. Já se budu muset vrátit tam dole. Ty, co to tam je za příště? No, to je... Netopí si nějaký nebezpečí. No, já jsem to tam trbá. Budu se zpátky.
Tak jdem, podíváme se. Mě to připomíná, co jsem to hrál. Jo, to byl právě The Keep, myslím. To bylo něco. Ty hádanky. Někdy jsem jako blbec řešil někam jak projít a dalo se to obejít. No. A já půl hodiny řešil. Nakonec jsem tam jako došel tomu metodou a pak jsem zjistil, že jsem to mohl vzít úplně. To byla chyba. A co tam bylo jako za chybu? A tam byl teleport, já jsem měl před ním zmáčknout tlačítko, víš? Aha, že to... potom třeba vlezeš zbytečně do teleportu a musíš jít zase kus. No, neodkryl jsem mi ty dveře, víš? Aha, tam je to v návaznosti na to, jak vstoupíš do toho. Teď zmáčkneš zase toho. Tak se to ukládej, když tak. No teď už budu. A. Jsi dal spánek? No jo, vidíš to. I mistr tesař se někdy utne. Já myslel, že se chtěl jako lehnout, že se chtěl doplnit zdraví, že tě napadly ty... Žeby? Ty jako nějaký netopíři to. Takže prospím a uložím. Tak, teď už by to mělo být sem lepší. Nechápu, jak se může na té mapě vyznat, píše Geta. No, je strašně jednoduchá. V podstatě je menší než v Dungeon Masterovi. Je to vlastně 24 na 24 políček. Dungeon Master měl 32x32. Takže je taková jako relativně malá. Jo, to je malý pískoviště. No, to byla taky. No, to jsem... A už máš nějaký nový věci. A ty vyhazuješ zbytečnosti, vy. No, to tady bylo. Kurva, člověče, nevím. Jestli já jsem to teda fakt udělal dobře. Čekaj, jestli já jsem to... To bych vůbec nedal, jako kdybych to hrál sám. Tak jsem ještě na začátku, s výběrem postavy nejspíš. A to by musel udělat nějak. Ne, já jsem to... Já jsem to asi drbal. Tak si myslím, že to ty dvě úrovně i stačily, co udělali na PC, protože většina hráčů ani dál nedošla. Akorát Strider to dohrál až do konce na Amize. Že jo, dohrál to, teď si vůbec jako volal. Ty se s ním budeš utkávat, ty si frajer. Já bych si to nehlédl. Kolikrát jsi to dohrál do konce? Já mám dojem, že jsem to dohrál aspoň třikrát. Třikrát? To by muselo být. Jak je to na hodiny, kdybys to dal jako gameplay, tak kdybys to tak hlavu zlavit? Vem si, že tyhle dvě úrovně trvají asi 2 hodiny, jo? No. To znamená, je tam zhruba 20 úrovní, takže... Tyba, tak to je dost dlouho. Jo, jako ono je tam samozřejmě... těch úrovní asi 24, ale některé jsou jenom jakože průchozí, takže... Jo. A je to prokládané nějakým textem, příběhem trošku? Jenom většinou psaným. No, a to stačí. Jenom psaným, takovým ty forma svítku. Jo, takhle já myslel, že na každou úroveň pak ti třeba něco napíšu, nějaký příběh. Teď začne další, třeba dungeon. To spíš v průběhu hry, že se bereš svítek a přečteš si něco. No. Nejdřív to jsou nápovědy, že jo, v těch prvních úrovních, co máš jak dělat, a potom tě dávají víc do příběhu. Ty tam máš zase, co to mám, je? Tomu říkal ohnivej netopír, ale to není. Ale nevím, jestli já mám to je nějaký magický trojúhelník bermudský. Ne, to je dispelling, to mi nepomůže. To je life, to je taky life, to mi taky nepomůže. Ten svítek asi nemám, člověče. Jak to, že oni ještě neutočí? Ty jsi to zastavil? Ne, to je jenom magická bariéra, víš? Aha, já myslel, že to je nějaký druh. Tak, nepřítelé. To je jenom, můžeš projít přes ně. No, to jenom tě jakoby zraní, jo.
Asi, no a ten dopad, kde já jsem udělal chybu. Klíč mám, já musím tam nahoru a tam někde musím... Máš klíč, tak po schodě jde nahoru. Musím nahoru a tam někde to musím... Protože tady z toho prošel už milionkrát. Tady je ten glyf, to je vím, ale... Ještě se jedno podělám na mapu a už půjdu nahoru a tam to musím prošel. No to je tam bariéra. Kde jsem to? A kdy jsi to hrál naposled? No... Právě před týdnem, abych právě ty dvě úrovně jsem udělal, jo? Jo. No tak to je jasný, to už je dlouho. To bych si taky nepamatoval. Já myslím, že já vedu. No, už jsou schody. Tak já musím přijít tady, kde jsem udělal chybu. Klíč máš, ne? Klíč mám, no, ale někde jsem zapomněl něco zmáčknout. Jako určitě jsem vynechal nějaké tlačítko, jo? Hmm. To je prostě úplná klasika. A teďka... Tam to ještě vede doleva, to nic? Ne, jestli jsem to... Možná, že... A nebo nahoru ještě. Tam to nejde. Tam to nemáš nějaký poštu. Každopádně je vždycky výhoda, že už víceméně tady se nerespawnují nějaké nepříšery, takže... Jo, když je jednou zabiješ, tak už... Takže už když potom... Když se vrátíš o úroveň zpátky, tak už potom tam... jenom kufruješ, jo, ale už jako nemusí... To v některý hrách se znovu naskočíš. No, no, jako já mám rád třeba Final Fantasy a v tomhle je to úplně na posrání, jo. Jakože vyjdeš 3 metry a souboj, jo. 3 metry souboj. No, proto to taky hra pak na 300 hodin. No, no, a všichni jsou z toho nadšení a mě to spíš jako sere, jo. Irituje tě to. No. Tak, teďka, a tady musím něco vymyslet ještě. A vidí, dalo se tam, já jsem říkal, že se tam ještě dá. No, jo, ale jsem uvažoval, kde jsem tu udělal chybu. Kde jsou druzy? Němci udělali chybu. S NDE. To bylo v Pelíčku. Ty jo, ty jsi se propadl. Já jsem za mě potřeboval. Byl jsi tam nebo? Byl, ne? Tam byla nějaká díra. Tam je páka. Jo, tam mě vždycky zachrání, ale... No. Bůh se, já jsem to tady zdrbal, já jsem to někde musel tady zdrbat. Až tady, počkej, tady možná... Tady nějak... Jo, to je ten teleport. Počkej. No, tady... A ještě tady byl, no, ještě jsem tady prošel. Omlouvám se teda, teďka je to určitě jaké nezajímavé. Pohodě, to já... Kde jsem to měl ten zásek, že jsem celou hodinu dělal, jenom že jsem chodil. Pak jsem to musel vystříhnout. Doufám, že vás nenudím. Ne, diváci zůstali. Furt jsou napjatý na tu třetí úroveň. Ty to dáš. O, nebyl správný teleport. No, aspoň vidíš, že jako dá se mu utéct, jo? No, dá se. Já mám svým způsobem rád. Ale teďka mi se že nemůžu jít tam ty dveře na ten klíč. A tohle jsou jako klíče, kde se něco nebo co? No, toto jsou teleporty většinou. No, a to je druhý toho. A toto tě otáčí. Otáčí. To jsou spinery. No, tady se nedá jít. A tam jsem nebyl, no. Tam jsem to možná, a i když tam asi nic nebude, ale podíváme se tam. No podívej se tam, to víš, že jo. A náhodou tam najdeš páku a bude to dál. Možná, no to by mě nenapadlo.
Už slyším nějaký zvuk. No to se je ten, to je ten, ten to je ten dobře. Co chtěli podívat tady a doprava. No hodně pomáhá to kouzlo, které ti kreslí. No to jo, no, to je jasný. Bez toho to by bylo úplný bludiště. To by se to vlastně nezakreslilo, veď, ve sebe. To jsi všude byl, jo? No tak to jsi... A tady u sebe taky. No, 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 ne, ne. Si, no, tak to nevím. Poradte mu. Kdo to hrál z vás? Možná na Facebooku. Já mám takový dojem, že jsem to... Amigáci. Já jsem to zadrbal tady v tom určitě. Já jsem to zdrbal podle mě. To je to poslední, víš, tady si myslím, že ještě, no. Počkej, no, ještě tam, určitě. No, pojďme se ještě raz. To je zajímavé. Tam byly nějaký schody, ne? Nebyly? Nepřítel. A máš to hezky na cvičině, když v kruhu mezi těma postavama. Jo, to hezky. Máš je sundaný hned, to já jenom z brka jsem pak jezdil do inventáře a nechal se vymlátit. Jo, to jo. Nevěděl, že používáš systematicky, hezky, klidně klikáš. Nerozháže ti nic. Už mi bolí ruka, mám až skoro karpály z toho. Jo. Tak to jsem to prošel, to nic není. Tak si pak uděláš bandáž. Já mám blbou myš, ještě navíc je to, vej, ten stolek položený nízko. Já se nepočítal s tím, že to bude taková náročná klikačka. A nic, to jsme šli zatím dobře. Víš, já to jsem říkal, že se to nerespawnují a asi se to... No trošku jo, nebyl tam, víš. No. Tak občas asi, když tam si v té úrovni už hodinu, tak už tě tam někoho musí dát. Asi jo. Protože tam chodí pak na obchůzku zase. Skončila šichta tam tomu a přišel další hlída. Nejstarší hry, co jsem hrál, byly Transporticon, Heretic a Quake. Dvě, čiže tu asi neporadím. Jo, že my tu nám asi... No každopádně my jsme Heretica už měli, Quakea taky. A Transporticon je nominovaný a ještě jsme ho neměli ve stroji času. Já doufám, že se na něj brzy dostane. Takže tu už bych v podstatě to mělo být dělané tak. To by mě bavilo. Že teď bych měl se v podstatě teleportovat k těm dveřím, jo? Jako co, no. Co je ten ogry blade. Tam tě vystřídá, ty můžu říkat doprava doleva. Nebo zkusit to nějak. Počkej. Chceš dát to sejmí. Počkej, lepší to podložku, tahle ta chrání, ona má vypolstrovaný. Jo. Takže tě ta ruka tak, nebude až... tak, jako je to lepší. Zkus to. Jo? No, možná, že to bude lepší. Jo. Abys nedostal obrnu ještě do ty ruky. Tak teď jsme to sejvili a... Já to okladil, ne? Chtělo by to dobrý starý masivní dřevěný velký stůl s ergonomickou židlí, když u toho trávíš tolik času. Já mám jinak stůl normálně jako vepředu, normální, jo? Ale tím, že jsme teď tady dva, tak jsme odčoupli od toho. A to nemám přizpůsobený na nějaký velký klikání, protože já hraju hlavně na gamepadu, no. Všechny streamy s někým. Já jako nehraju, jako, že tady klikám myší. Víte, že já myš nesnáším. Takže jedině strajde posunout, budete mít toho takhle hezky zblízka a může tam klikat hezky na stole. A přitom jsem to hrál právě, abych jakože... jako, víš, jako,
Jako na nečistou jsem hrál, tak to bylo dobrý a teď jsem to normálně zaskvěl. Teďka nevím, kurma dál, protože jsem to měl. Chceš jít blíž tomu? Dál no, jsem to na to. No, to je to dobrý. Tady je tlačítko tady. A každopádně v něco v mašky něco se udělalo. Něco se stalo. A to tlačítko bude určitě zásadní. Ale máš je hezky oblíkli už teda. Taky rukavice si tam dal. Kde si životy dostáváš čočku? No to víš, já už se to snažím rychle dohrát a to člověk určitě. No ale ještě dobrý, ještě ani půlku tě, že jo. Dneska je ze všech asi nejvíc teď. Kompas si zhledal, viď? No jo, to víš. Tak a teď se podíváme, jestli teď jsme se trefili do těch toho správného tlačítka. Tady by, jo. Víš, tady ten už zmizel, ten slop, co tu byl. Jak si to děláš, takový kouzlo? Kdy tam něco bylo, a už to tam není. Tlačítko! Jo, to je ono. Jak jsi to udělal? To bylo tady, já vám to hned řeknu, já jsem, kde jsem udělal. Ukaž nám mapu a vysvětli nám to, protože já absolutně nemám šajn, co si dělal. Tady jsem zapomněl na tohle tlačítko, tam bylo to tlačítko. Jsem zmáčkl. Tím pádem se odkryla tahle stěna, tady je tlačítko, to si zase jsem zmáčkl, ztratil se tady ten sloup a objevilo se tlačítko tady. A to si taky zase zmáčkl. A to se zmáčkl a tu jsou a pak si se objevil tam, tam bylo taky tlačítko, se zmáčkl, pak si se objevil tam, tam bylo tlačítko, si zmáčkl a najednou se objevil tady. No. No jak jednoduchý to bylo. Člověk si řekne. A teď tam dáš ten klíč a jsme tam. Povím ti teda, normálně jsem se u toho zapotil a to jsem to ani nehrál. Tak. Ale máš velkou odměnu za to. Kouzelná knížka. Pro Teres, ne, to je pro kouzla nějaké. Tady je Ogre Blade. No, tak to dej, Rudolfovi to dej. No to je jasný. Je to tak, jenom velký meč Excalibur. A Remove Trap. To je ten svitek. Svitek, který jsme potřebovali tam na ty. Jo, jo, jo. Tak to je zasloužená odměna. Tak, teďka to sejdem. Tahle hra je těžká, píše Kája, ale paráda. No, no, když člověk spěchá přehlídne tlačítko, tak to je přítí. Našli jsme ho. Našli ty jsou našli. Jak člověk přehlídne tlačítko, to je potom konec. Tak, teď to máme sejvnuté. A teď se jenom podíváme, kde jsme. Kudy tudy. Takže teďka jdeme zpátky. Zase uložíme no, to. Teď by to stalo za to. Takže už jsme hodně blízko. Tak. Tak a jestli vám to nevadí, předám už slovo Dudovi, ať si to vyzkouší, jaké to je. No. Ale je fakt, že ten dvojhlavý ogr je přesně ten,
seknout, ukročit. Seknout, a mám ukročit. Tam dva chaosy, takže si poradím. Takže stačí jenom tímhle. A mají hlad. Vidíš to? Už mají hlad. Jednou no, počkej, se seklo a dostali hlad. No, byli jsme tu dlouho. Ale výhodou je, že časem člověk získá kouzlo, no. Create food. A ovlivní a... to, že když mají hlad, tak jsou slabší? Že asi třeba, jo. Nevšiml se si nějak, že by třeba lehčeji potom zemřeli. Už. A ještě mají žízeň ke všem. Ještě mají žízeň, tak to ještě čutoru teda. Ten má dvě čutory, hle. A oni dvakrát se dokážou z toho napít, viď? Jo. Tak to jde. Akorát já bych to nebych chtěl být ten druhý, co to pije, to už je oslin tady. Tak. Ale to nevadí. Furt člověka, hele, ty to můžeš naplnit. Nejdřív to opáchni, ty... Však jo, však jsem to vymachal, pořádně. No, tam ten si nečistí zuby, myslím, Rudolfa. Víš? Jo, tím je žízeň. Je to možné. No teda, ty byly opravdu dehydratovaný. To je asi jen tež horko. Sice tam by mělo být chladno, jo? To je v podstatě fakt. Tak, a teďka je to tam. Asi už vím, jak to dopadne. Dostanu nakládočku, vy. A já si poradím. On mě na to Strider připraví. Hezky mě asytil, napil, připravil. Svitky, všechny kouzla připravený, jenom na klikání. Uložíme si to tam a začne to. A teprve, až se přes něj dostanu, tak se dostanu do třetí. Tak, tak. Musím ho porazit. Tak to je zásadní teď. No a teď jsem to zdrval já. Musíme to znova nastartovat, já jsem dal save and exit. A počkej, než něco zmáčkneš, tak jenom tady hodíme to. To jsem nechtěl, co se to znamená. Není konec ještě. Tak je to, když člověk spěchá. Ještě kdyby neměl no, žízeň. Kdyby neměl žízeň. Začínáme stroj času, viděli jste intro. A náš stroj času bude takový, že budeme hrát hru Black Crypt. Jo? Tak vydržte chvilinku, my vám to připravíme. A začneme. Jo? Tak. Tak. A musíš to ty spustit zase. Zase spustit. A je... F4 to ukončit a znovu spustit. A teď se modlit, jestli se vám to uložilo. A když ne, tak je konec řeči. Streamu. A domyslete si toho záporáka sami. Takže uvidíme. Držte palce. Doufám, že... Tak se mějte, píše GitHub. Dělám si srandu. V tom nejlepším bys nás opustil, jo. To ne. A to připravím. To se a co se stalo? Co se zmáčku, že save to... Save and exit. Save, a, no. A ulož a jdi do ryti. Ta myška exit. Myška mě zradila, byla příležitá. Zradila, místo save a zpátky do hry, tak exit. No. A to se mi stalo už taky někdy, no. Že jsem něco to a já zmáčku vedle a konec, tyhle. Já jsem se trhal vlasy. Takže to je věc, která se stane každému. I mistr Tesař. A to je tak, jak už spěcháš. No, vidíte. Už. No, stane. Jsou horší věci. No, doufám, že si to uložilo, protože normálně ta hra... Třeba když někdo potřebuje na velkou... V tomhle emulátoru se musí ukončovat hvězdičkou. Takže doufám, že to tak. Display máme nastavený, zvuk máme nastavený. A filtry. A ještě filtry. To je teda taky proces. Vy byste ale, to možná chtěli vidět, já vám to ukážu, to emulátor. Tady to nastavování, ale to je jenom pro stream, jinak jo, se nemusí většinou nastavovat vůbec tady nic. Full HD, zvuk, výstup, já to mám propojen přes Xbox, jenom by to nešlo. A ještě filtr, tady musím dát tohle, a on si to nepamatuje, já jsem si to vždycky snažil uložit, a tohle, automaticky. A teď už by to mělo být v cajku. Jo, no, máme to, cajku. Hodíme nám zase obraz. Vychutnejte si tu muziku na závěr. Máme diskotéku. Je to dobrá hudba.
Proč nehraje během toho? Není tam. Ale když to máš tam P3C, jak si říká, tak si to můžeš toho pustit na potom. A hrát si to v tom. Protože já bych to byl schopen poslouchat celou dobu, co? Procházet ty dungeony, bojovat se. Ale tak. Zase je fakt, že v těch dungeonu potřebuješ ten sluch, aby si slyšel, kdo se vyšel z které strany. Tak asi z toho to dali pryč, protože někdy, když zmáčí něco nebo něco se změní, tak něco se ozve. To by si přesto neslyšel, tak to je rozumné. Tak zkus volat A a Hince ukáže. Uvidíme. Jestli má Ogre Blade nebo ne. A já doufám, že jo. To by mě nasralo teda. Máme Ogre Blade. Takže já jdu na věc. Běž na věc. Dobrý. Je to na tobě. Já s dovolením si dám jedno. No mám tu pivo ještě. Jo, ještě tady, já jsem ani pivo nepil. No tak... už budeš mít teplý jak canky, to ale nevadí. Tak, tudy ne, abych se vrátil. Ne, musíš dolů. Já už si byl nachystaný ke dveřím. Tudy ne. Ke dveřím si byl nachystaný. Tady tam jdu, ne? No, se... no. No, teď jo? Jo. A teď jo musím najít. A musíš ho seknout a udělat úkrok. Seknout úkrok a furt tak dokážu. To je ten, kterýho jsme měli na začátku tak. A nebyl jsem schopen ho zabít, protože si říkal, že k tomu potřebuju, nebo v tom svitku to bylo napsané Ogre Blade. Tak, a teď už ho máš? A teď už ho mám. A tak... on si tě postupně najde. No, je to tak chvíli, pojď a on přijde. No, že jo, já si myslím. No. Albo možná, že už mám běž strach. Na jich, běž na jich? Na jich. Já nevím, kde je sever. Jo, jich, tady. Tak. Jich, tak. Co není sever, to jich, pozor. Jsme v anglický mluvící zemí. Tože vždycky tam byl hned, že? A tož a teď už je tady. Tady máš. A uhni, musíš ustoupit. Zpátku. Jo, a zase seknout. Ukrok. Kolik ran mu musím dát? Ne. Ty jo, to mi neříkaj. Chaos ne, nepomůže. Ne. Musíte meč. Jenom ten Ogre. Už skoro mrtvý. No, strajde. Vyť už ještě žije. Hotovo! Vidíš, super. Ale... tak teď ho oživ. Strider musí žít. Tak mě oživ. To je ten... co... ne, musíš ten svitek, life scroll. Ty vole. To se ani čeká, že si ho povede. Dobrý. A jenom jeden umřel, to je dobrý. Okay, inventář a Strider měl v inventáři life scroll. Jo, ty mrtvoli. Takže on bude někde na zemi. Takže bude někde na zemi, jasně. A máme klíč, mu vypad. Emerald, super. On bude v bedínce nějaké, vidíš asi. No to v inventáři. A otoč se, on bude to věci rozhazené okolo, víš? Jo, no to všude možná. To tady. Ani jsem nečekal, že se díl povede na poprvé. Dobrý. No ale umřel si. Podívej se, jestli ti někdo pogratuloval aspoň. No vidíš taky, to jsem nečekal, no jo. GTA budeš muset taky přidat, vím jak vypadáš. Že? Pozveš GTA? Někdy? Jasně, určitě, no. Přijď. Tak. Zapaskujný. Jo, já jsem čekal, kdy to přijde. No jasně, všichni můžete přijít, stačí mi dostatek paskujnu. Teď už není vykřičník stav, ale vykřičník mám to tu rád. A zjistíte, kolik jich máte. Je nový heslo. Tak, a já teď potřebuju takhle v obličeji? Ne, dát mu to do toho. No, nejdřív musíš najít ten gem. Gem, aha, jasně. Takže ještě se otoč, ještě někde bude gem. To, může to vyvolat i tady tenhle, ten může, Peťa, může, jo? Může, jasné, kdokoliv to přežil. Kdokoliv, Peťa to přežil, to je dobré. Teď ještě najít gem. On bude někde na zemi se válet. Otoč se ještě od 180 stupňů. Jasně, ty to vznáš. Uh-huh. Do ruky gem, ne v obrácení. A teď, no tak. Takhle. Teď kliknout a tady oživit. Jasné. Tak, a teď ho obleč. Teď ho tě ještě musím složitě oblíknout. A pak to pokud možno uložit. A pak to uložit. Mají několik vrstev, to je jak v Kingdom Come. No, je to vymakaný. Ten jinou, pásek jinou, klikni tam vpravo nahoře na obrázek toho brnění
Pravo. Aha, a ty budeš mít jinou vrstvu, víš? Ještě jednou? Ty, to je složitý. A teď mu můžeš dát pas. Wow, tak to by mě napadlo, no, že takhle se kliká. Tak aspoň víš, kde bral Vavra inspiraci. Jo? No, tady u tohohle. No, to je evidentní. Klíč tam to můžeme nechat, zbytek už to je dobrý. Jo, ještě se o to, že si náhodou není něco ještě po pravé straně. Ne. Ne, je to dobrý. Tak teď bych to uložil. Jo, dej mu zbraň ještě do ruky, vyleč ho. A pak to uložil. Jo, vlastně tady Rudolf je velice nakleplej. A ten meč schovej, protože on ti bude otravovat. Aha, no jako otravu. Tak životy, to zase cvitek na životy. Mhm. Healing, připravit si. A teď už ho můžeš spustit, protože ho stejně chceš léčit. No stejně asi budeš muset nechat vyspat. Teď mu to nic nedalo. Asi ho budeš muset nechat stejně vyspat, víš? No, asi jo. Jenom mu dej nějakou zbraň do ruky a... Tohle teda nebude mít. A ten schovej do inventáře, ať si ho má, necháme jako... Tohle dostane. Jo. To se hodí jenom na tyhle ty velký dvouhlaváci. Jo. Tak. A tady tenhle ten by mohl mít zase házet se. Počkej, já ti to jenom přehážu, jestli můžu. Když tak to udělej už, ty na mě je to moc kliká. Už je začíná z toho bolet jak ruka. No, je to takové klikací hodně, jo. Já myslím si, že by mě z toho bylo, kdybych to na normálním stole. Jako. Už je to moc. Tak. A radši si to... Tady už nebude žádná přišel, ale dej. Já mám půjdu k těm dveřím, víš. A tě sejme nějaká pas, jako ta. To. No a to jsem přesně říkal. Ach, co já. Jsme to našli? Dva mrtví, ale dobrý. Oh, Tereska no. Žije, Peťa žije, my dva jsme chcípli. Uložil jsi to, jo? No neuložil. O, vidíš to, co děláš. Já to nebyl potřeba, dostal jsi to do ruky ty a ty jsi profi. Dohraj to s těma zbylýma přeživšíma, ne? My už jsme teď na druhém břehu. Jo. Dá se dohrát hra i s jedným, že prochází. Když ti umřou, tak další úrovni už nejsou živí. Už jsou mrtví furt. No to nevím, jak to přesně je. Tak to zjistíme. Zjistíme, dáme C. Ulož to někam jinam. Já dám to C, ať ho zabiju, to ludru jedno svíňa škareda. Krásně, dáváme to. Je to ser. To je v pohodě, takhle se mi to líbí. Začíná to být zajímavý. Když nám to sluší, jsme dva pešáci a vypadá to, že jsme dva černá, jsme si dost podobní. I tady na tom, víš, jsme takový dva červeňáci. Škoda, že nejsme ve žluty, bylo by to lepší. Ale nevadí, sluší nám to. Máme usměvavou tvář. Ano, tak si to zopakujem pro změnu. To už jsem teda nečekal, tak blbě umřu. A teď kam jdeš? Co jdeš dělat? Jdu pro věci. Jo, sebrat, no jasně, hodí se to. Unesou to ti dva? No, ta deska ne. Ta deska je přetížená. Ale ta velká truhla dala hodně místa teda. Aspoň si teď napakujou. Všechno, co jsme měli na sobě, tak mi to rozdává. To jo. No, teď jo. Ten gem nějaký, víc. To krásný. A něco dej Terezce, ať má na mě památku nějakou. Ty nás oživíš. Já vás oživím. Fakt jo, no to se ani nečeká, no. Jsem se, že to. No zatím si oživil jenom sebe, no. No tebe ještě počkám, víš? No jasně, no tak dobře. Mám si vybavení.
Ale že si to ty. Jo, to díky. Jak to nabídne vždycky jenom ty pozice těch mrtvých, že jo? No, že byly dva, předtím, než byly mrtví tři, nabídlo tři. No. Takže vždycky nabídne maximum těch, který jsou mrtví. To je vymakané. Tak, a teď to teda savenu. To je už... to vymakaná hra. A save and play. Už si na to dám pozor. Asi na to napíšu recenzi. To... No, mohl bys, protože co jsem se díval do recenzí, i třeba no. Skoro, co dělal retro recenzi, tak se mi to moc nelíbila. Takže, jo, něco. Takže jako... Věříš, že bych to napsal určitě? No, stopro. A nevíš, že to psal? No tady, nebudeme mu říct. Nebudeme mu dělat reklamu. I negativní reklama je reklama. No ti kalhoty, tady neděláš ostudu. A jinak, co jste tady psali? Karel zjišťoval stav paskonu, vidíš, heslo funguje. No ty máš 5000, ty Karel, ty už by si měl na stroj času. Je nějaká srdcovka stará, kterou by si chtěl. Kájo, můžeš přijet příště ty. A ti zase, podívejte se na Instagram, vyfotil jsem tam, co jsem ukuchtil tady pro Zbyňka za chlebíčky. Bylo to narychlo, ale docela se mi asi povedli. Byly, jsou nebo ne? Jo, dva druhy jsem udělal. Podívejte se tam na Instagram a příště chlebičky čekají pro vás. No. Vyberte si hru, jakou chcete a zapaříme ji společně, budeme se o ní povídat. Tak a teďka půjdeme... Já bych se styděl, za co bys... Jo, ty bys se styděl být na streamu, tak si vezmeš masku. No jasné. Kájo, nebo budeš otočený k divákům jako ta Sia, ta se taky neukazuje, ta je takhle. No, nebo napíšeš Agareulusovi a on ti něco, to. On ti jako podaruje. Není povinný jako to být tady. Tam je napsaný, že to může být stream, že budete na Discordu a přes mikrofon budeme spolu komunikovat, budete mě vidět a to budu hrát a vy můžete jenom toho mluvit si se mnou a povídat, jo? Takže nemusíte klikat z myší. Mě to Zbyněk ulehčil, protože já aspoň mám volné ruce a můžu v pohodě komentovat, popíjet a nebolí mě nic. No tady budou ještě potvory další. Ještě potvory. GTA má, co to je zaptat, 18 000. Jo, už jsem se lekl, že tolik máš, 18 000, na to ti zbývá 18 000 paskojnů ještě, jo. To myslíš do těch 20 000, co tam je. U některých, třeba moderátorů, a tak jsem schopen přimouřit oko a bude to levnější. No tak pro jistotu, ne, že bych chtěl otravovat tím, že se jdu každých 5 minut, ale už jsem se poučil, že je to asi rozumnější. Teďka těsně před koncem. Si to ukládá. Si to ukládá. To je rozumné. Ono stejně, teď už to asi nemá nějaký velký význam, ale... Krásný naleziště. To jsou moje, to je. Já vím všechno, co si vystřílel, vypláca, vyházel. No, ten mi dal zabrat, svině. No jo, ještě asi mi taky neoblík ještě. Takže vlastně byli zranitelní. No jo. Tak proto on dostal takové kapky. No vlastně to, ten RPG systém je dost na pozadí, to je ve statistikách to také ne to. A člověk stejně, když by tam měl ty tabulky, jak to stejně nebude nějak moc sledovat. No, no. Že jo, tak je to jedno. A tady? Když si to vezmeš, tak třeba, když se hrál ten Oblivion Skyrim, tak to taky vlastně, když člověk furt dlouho běžel, tak byl atletický, tak to běžel taky na pozadí. Že to člověk viděl, že ta postava je dobrá, ale že by sledoval přesně kolik procent se čeho zvedlo, taky ne. Takže možná, že je dobrý, knížku léčivo. Že to je vlastně takhle jakoby aspoň víc realistický, že to je skrytý v tom, ale funguje to. Takže jsme teď byli svědky, že to... A máme královskou korunu.
Nejde na hlavu. Detekce. Kdo je králem? Kdo se stal králem? Tak tady je ještě Luke. Která postava to má na hlavě? Já ne. To má Tereska. Tereska je královna. Ty nejsi princezno. Ne, a co tady? Ty jsi královna. Oh. Mrazíkovi to bylo. Tak, tady je tajná místnost. Tajná měla... místnost. No, tady je tajná. Náhodou. A s celku slušným vybavením. Tereska, když tam lezu i já, tak můžete. Jo, super. Takže se stala Tereska královna. Tak a tady je to save, že tady je protipirátská ochrana. Jo. Mhm. Zajímavé. Tak budeme muset dát stranu 38, druhé slovo z manuálu, nahoře, vpravo, vlevo. No, tak to dřív bylo, tady no. Je to dělané trošku jinak. Tady je to dělané trošku jinak, schválně si tam dojdi a klikni se na to a uvidíš, co jo. To udělá. Tady je to trošku specifické. Jo, musíš si tam dojít k tomu. Tak, a klikni na to. A teď se tě to něco ptá. Jaký level je kouzlo štítu? Tak, ty máš výhodu a v tom jsme měli výhodu my všichni, co jsme to hráli. Protože na některé otázky je ta odpověď strašně jednoduchá. Jo. Shield je úroveň číslo 1. Na některé otázky jsme odpověď neznali, tak jsme prostě tak dlouho klikali, až se tam objevila otázka, kterou známe. Ono se to fakt mění? Jedničku dej, no. No počkej, nechceme jedničku, nechceme těžší otázku. Tak dej dvojku. Dej, nebo napiš trojku třeba. No, prostě nesmysl. A teď je to zraní, vidíš? A, no ale pak nás to může zabít a konec, ale každá je to save. Každá špatná, tě zraní víc a víc. Aha. Jo? No tak zatím to ještě dáváme. No. Jaký level je zase kouzlo Disrupt? Tak to ne. Tak teď bych dal možná 2, ono to bude 2. Ale já mi dáme 3, protože jsme blbí. Tak. A vidíš, že jsi skoro mrtvý. No tak teď už to ale riskovat nebudu. Takže zkusíme. No dej to. A Stone Fire nevíš. A to je 3. Počkej, chceš dát správnou nebo špatnou odpověď? Chci dát takovou, aby mi umřeli. To chceš, jakou chceš? Ne, já si dělám prdel. Řekni jim dobrou, chceme vědět, ne? Přece. Chcem se dostat dál. A v tom má případě, páky. V tom případě, no, buď na mých stránkách, tam jsem si vypsal ty odpovědi. Jo, to jsem vám hodil ten poslední odkaz, který je v chatu, tak na stránky. A nebo dá se najít samozřejmě v klasickém manuálu, no. Ale tady to je napsané. Takže my chceme... Stonefire. Já myslím, že třetí level. Nejdřív dali první, pak druhý, že jo, byl asi tam. Vy ty to tam ani nemáš. Disrupt, čili Benefix, Spell Restore, Spell Shield. Vidíš, ta jednička, to jsem říkal. No a... Tak, tady tu odpověď tu zrovna nemáš. No, ona tam není. Takže trojka. A teď se modlete. Lidi, umřeme, anebo přežijeme. Ty vole, konec. Konec. A máme to načetli, ne? Uložil jsi to tam? Uložil, no. To je load. Tak je to dobrý. Zbyněk na to myslel, že to takhle dopadne. Ačko? Já jsem Ačko, no. Dobrý. Doufám. Uvidíme. Tak, jdeme tam zase. Takže nemám úplně všechny odpovědi na všechny otázky, ale na ty zásadní mám. Inflicts. Co je maximální damage? Kolik ubere maximálně při Quake Inflict? Quake Inflict. Kolik ubere? No. 10. Tak to tu taky nemám. Ty máš ale chudý manuál. Mám asi chudý, no. Můj tip. Jo, to ani nepíše. 10. Píšu 0. Jako shield bychom měli hned, ale takhle je to zajímavější. Tak to není. Tak škoda, že napíšu správnou odpověď. No, tak zkus další otázku. Stonefire. Neměli jsme už tady tu otázku? Ne, nevím, neměli asi.
Neměli určitě, to je nějak s tou knihou kouze. To tu taky nemám. To tu taky nemáš, tak jak to tak pět, já fakt nevím. No ty jo, zase ještě jednou a končíme, je to furt těžší a těžší. Když to zase air inflict. Jo, to je 25. To fakt už jo. To už má. To ukaž ten tvůj tahák. No. Který řádek? Druhý. Ten druhý, tak tady důkaz, vy to asi nepřečtete. Je to ten druhý řádek. Jsme zachráněni. 25. Jo. Tak 25. Haleluja, přežili jsme. Naším táčkem. Tak, jestli chceš, tak to sejvní. Nechceme, jdeme dovnitř. Dobře. Tak, a to už je třetí level, který nebyl v tom demíčku. Takže tak. Teď se vychutnáte originál Amiga Exclusive, jak to nazývá Xbox? Xbox Exclusive? Tak, World Premiere. World Premiere Amiga Exclusive. Tak, tak. Jo? E3 2020. A uvidíte, jo? Jako prostředí ještě pořád stejné. To je ta grafika. To je Next Gen Xbox 2. Jo? Výkon 20 teraflops. Takže tak. Takže 8K rozlišení. Tam se nedostane. Tam musíš na to přijít jak? Já tě to už nechám, ale budeme za chvíli končit stream, takže... protože jsme přetáhli už 2 hodiny a já už jsem úplně upocený. Že je tu hrozný vedro? Je tu hrozný vedro. To dělají ty počítači, běží 2 počítače, takže jedna komputa. Vlastně je tu nová úroveň, takže se podíváme, co nám píše Svitek, co jsme našli na zemi. A to nebyl ten, takže ten zahodím, kde my jsme hodili. A ten, co tam leží, ten nás nezajímá. Ten, to je Ogre Blade, ten jsem zahodil. Ogre Blade. Jo, toto není, je taky starý, takže ještě tady. Takže to tento je. Jo, ten je taky zvláštní. Takže, našli jsme cestu, jak se dostat přes, toho, přes ty neviditelného, nebo přes ty neviditelného. Když jdeš bez zbraní, tak na tebe neútočí, jo? Jo, jo. Takže on ti to někdy poradí, ale na druhou stranu je fakt, že ne vždycky je to pravda. Takže já bych to a tolik nevěřil. No? Skvělý. Jo, a tady ti to píše, dej mi zrak a já tě pustím dál, takže musíš najít oči. Zdravím, Abu, čau, Abu. No, takže princip je takový, že ty v podstatě tady v tom levelu musíš najít oči pro tady tu slepou. Jo. No. A to tam dosadíš ty oka přímo. A ona tě pustí za odměnu. A normálně se jí první oko objeví. Modrý? Modrý mám. Myslím, že mám modrý, no. Já jsem si myslel, že to bude modrý oká kočka. Každopádně vlastně tahle úroveň je specifická nejenom v tom, že ji musíte projít, všechny porazit a se dát klíče, pomačkat a jim jde co. Ale specifická je v tom, že zaprvé je tady zloděj, tak jako v Dungeon Master 2, který ti krade zbraně. Takže dřinou později se objeví. A zase výhoda zvukové karty je v tom, že když člověk hraje a poslouchá, tak on se blíží, takže se člověk může připravit. A druhá, která tady je, tak jsou tady vlastně takový stropní potvory, které nejdou vidět. Takže nejdřív si musíte najít vlastně masku vidění, aby je člověk viděl a pak je mohl zasáhnout. Skvělý. Do té doby je člověk nevidí. A s tím souvisí trošku takový možná bug nebo taková věc, na které jsem dlouho zůstal viset. A to je v tom, že když získáte tu masku of true sight, tak pak ještě musíte mít, ten kdo ji má, musí mít tady zmáčknuté, že je šéf party. Aha. Jinak je nevidí. I když má nasazeno, tak ty je nevidíš. A to mi teda někdy jako jednu dobu dost dlouho trvalo, než jsem na to přišel. Že nejenom, že ji musíš najít a nasadit, ale ještě musí zmáčknout tady to políčko vpravo, což byl takový docela zásek. A dlouhý. Já vám pošlu odkaz na instalaci toho emulátoru. Nakonec jsem na to přišel, tak to dáte i vy. Jsou tam instrukce v češtině, tak mám přímo i včetně instrukcí. A tam se potom dokonce můžete dostat i do toho adresáře těch her, kde najdete i ten Black Crypt. A když budete chtít, tak se můžete vlastně
tady tu třetí úroveň projít, jak vám teď navnadil Strider, a jít třeba ještě dál a dohrát to třeba úplně do konce. Takže jestli chcete zaspomínat, tak posílám vám odkaz. A každopádně, kdybyste nevěděli, napište buď mě nebo na databázi her, anebo na Elemirovy stránky www.siedmythemagic.cz a na fóru napíšete poradím. Není problém. Každopádně ten emulátor není složitý. Dá a v podstatě spuštění té hry i toho emulátoru, i na, zkoušel jsem to na sedmičkách, na desítkách Windowsech, se vším všudy zabere 5-10 minut max. Nic složitého se tam většinou nemusí nastavovat a běží to v podstatě na všem. Já jsem maximum těch her hrál na netbooku s XPčkama ještě starýma a tady s těmi novými systémy si taky rozumím velice hezky. Super, perfektní. GTA píše, tak Strider, vedl jsi před kamerou opravdu dobře, stream se mi líbil. Díky moc. Rád. To jsme rádi. Já moc děkuji Zbyňkovi, že dorazil, že nám to takhle krásně vysvětlil, protože já bych tam fakt bloudil ještě asi v první úrovni. Není to lehká hra, ale zase, když udělá ten člověk ten pokrok a dostane se dál, tak je to taková úleva a taková satisfakce. A je to pěkný, no. Je tam, jsou tam věci zase, které jako mění se ty úrovně, no. No. V podstatě z těch dungeonů, co jsem hrál, tak řekl bych, že je takový férový, je obtížný, ale ne, neřešitelný, záseky tam jsou, ale spíš takový, že člověk přehlídne nějaké tlačítko a je to přesně o tom, že člověk vleze do toho prostředí klaustrofobického, trošku mi to připomíná, když my jsme na základce prolízali bunkry, které se stavěly za války u nádraží, takové ty betonové, a člověk jako má pocit, že není uniku, s tím, že se tam střídá ten boj a průzkum a pak člověk musí uvažovat, jak se dostane dál. Ale ta hra je fairová v tom, že zaprvé není tam zbytečné grindování, obtížnost monster roste s váma, v podstatě, že to dobře odladili, tu obtížnost, a nemusí si pomáhat tím, že prostě přestřelí monstra, takže člověk hodinu někde kydlí nějaké kretény, aby potom teda byl schopen jako přejít. A tím, že jsou tam ty textové odkazy, tak ho navedou. Jo, že tak, jak ty jsi byl, neporazíš ho, OK, ale ta hra je fairová v tom, že najdeš svitek a tam ti napíši, já jsem byl takový blázen, že jsem najošel s tím širokým mečem, kdybych měl býval, měl Ogre Blade, tak bych ho porazil a tím člověku docvakne, aha, je to jasné, musím hledat meč. Super. A já bych ještě na závěr řekl, že jsem hrozně rád, že jsi mě díky téhle hře navedl i na ten emulátor, který já si počítači nechávám nainstalovaný a tím pádem vlastně můžu ještě zkoušet ty další hry. Teďko vlastně se bude obnovovat potom seznam hlasování, kde přidám další hry pro systém Amigu, který je jich tam spousta i exkluzivních, které nevyšly ani pro počítač, a budete moci pro ně hlasovat. A myslím si, že s tímhle tím emulátorem tu nejsme naposled a Amiga se krásně zapíše do pořadu Stroj času jako plnohodnotný systém, kterýmu se budeme věnovat. Takže super, děkuju moc všem, mějte se krásně a sledujte web Pařanského ráje, kde se hlasuje a kde je všechno možný, www.pařanskeraje.cz. Zdar sa pás! Zdar sa pás!